Takže dobré odpoledne, dámy a pánové. Já bych teda si dovolil začít. 13. hodina už nadešla, ještě se nám teda připojí další účastníci, tak než se dostaneme k něčemu zajímavějšímu, než přijmeme tu úvodní sdělení, tak nás ještě pár kolegů doplní. Já bych vás tedy přivítal na naší první, nebo na našem prvním sezení nové série webinářů, které jsme pro vás připravili. Plánujeme vám dneska ukázat, jaké možnosti všechny se vám jako naskytují tím, pokud používáte výpočetní infrastrukturu Metacentrum a co vám to vlastně dovolí dělat, jak to vypadá. Já bych se vám teda s dovolením, pardon, a už to funguje, já bych se vám představil, moje jméno je Jiří Vorel a v Metacentru působím na pozici uživatelské podpory, takže jako jestli Metacentrum používáte, měli jste nějaký problém, psali jste nás, tak psali jste nám, tak dost pravděpodobně jsme byli v kontaktu. A pokud ne a budete používat Metacentrum, na něco narazíte, tak si pravděpodobně budeme psát i tak. Vlastně tenhle ten webinář jsme teda jako začali, nebo tu sérii jsme začali tím, abychom uživatelům přiblížili vlastně, co Metacentrum, jaké služby to nabízí, i v nějaké podrobnější verzi, tudíž ten webinář bude praktický, každý ten čas se bude věnovat nějakému jinému tématu, bude to doplněno o praktické ukázky s tím, že na konci bude teda možnost potom ptát se nějaké diskuze. Dneska to bude taková jako obecné představení všech těch různých jako služeb, co máme ten Metacentrum nabízí. Ukážeme si nějaké takovéto klasické použití té příkazové řádky, až potom po nějaké ty graficky jako příjemnější aplikace, které vám třeba běží ve vašem prohlížeči, například nástroje typu On Demand a Galaxy. Ještě původní myšlenka bylo, že vám povím o něčem, co dělají naši kolegové z centra Cerit SC, kteří se snaží tam vyvíjí nějaké různé AI nástroje, různé AI asistenty a takhle podobně. Nakonec to dopadlo tak, že vlastně víme o tom, že tohoto téma je poměrně dosti, jak se říká, jako žhavé a je tam poptávka. Tudíž vás potom jako vám připomenu, že vlastně příští měsíc 20. července, pokud se nepletu, bude mít kolega navazující webinář jenom o těch AI asistentech a o té umělé inteligenci. A vlastně vždycky takhle průběžně během času budeme avizovat, o čem ten navazující webinář bude. Vy samozřejmě budete mít možnosti nám dávat vědět, co by vás za téma zajímalo. Jestli ještě musím vymyslet nějakou platformu, kde nám to můžete psát, nebo nám to klidně posílete na ten náš obecný jako support mail a my vlastně budeme také sbírat ten váš feedback a podle toho budeme ty webináře připravovat. V rámci tohoto webináře, co vám přišla pozvánka na Zoom, tak je tam vlastně odkaz jako na tuto událost. Už tam najdete, pokud se na to podíváte, tak už tam najdete odkaz jako na prezentaci, kterou vám tedy budu promítat. Stejně tak je tam odkaz na repozitář v GitHubu, kam jsem dal nějaké příkazy, návody, ukázky, jakoby, co vám budu jako prezentovat tady nějaký konkrétní příklady. Můžete se to si jakoby zkoušet se mnou, pokud budete chtít, takže se to můžete otevřít. A ještě tady bokem běží slajdou, kam můžete psát nějaké své dotazy a kolegové, co na to koukají se mnou, vám průběžně budou odepisovat, eventuálně se na to potom podíváme jakoby na konci. Původní myšlenka byla, že tady potom můžeme otevřít jakoby nějakou diskuzi, kde ve své podstatě kdo chce se může ptát. Já myslím, že to vlastně koncipováno také tak, že potom jako ten Zoom umí nějaký jakoby zvednutí ručičky nebo ruce projevit jako zájem, že byste chtěli dostat slovo, tak až si tady všechno povíme, tak já vlastně taky můžu vám jako povolit jako se na něco zeptat, pustit vám mikrofon, klidně se ptejte a můžeme potom jako po konci tohoto povídání té teoretické přednášky tady strávit zase v podstatě neomezeně času, jo, a řešit něco, co vás jako zajímá. Tady vlastně, jakoby, co nás jako čeká a nemine, takže jak už jsem vás jak už jsem avizoval, tak tady už víme, kdy bude jakoby, další navazující seminář, který se bude tady týkat těch velkých jazykových modelů, nějakých těch AI věcí. Budeme to ještě rozesílat jako hromadně, ale už je zafixované datum, tedy 20. července a zase to bude online, nejspíš zase na platformě Zoom.
Ta prezentace, ještě jsem si teďka vzpomněl, ona je taky na těch slidech doplněná jako různými odkazy. Pokud tu prezentaci už jako máte někde otevřenou, klidně ty odkazy na ně jakoby koukejte, používejte je. Když o něčem mluvím, tak ten odkaz vás vlastně dovede na nějakou relevantní stránku, eventuálně, když se budeme potom bavit o něčem praktickém, tak vás to třeba nasměruje do dokumentace, kde se o tom tématu dozvíte daleko více informací. Ale jak říkám, dneska to bude takový letem světem a v nějakým navazujícím semináři si můžeme o nějakým konkrétnějším tématu toho povědět daleko více. Co ještě stojí za zmínku, pardon, tak na konci září, konec září, přelom října, 30. září až 1. 10. Bude v Praze v hotelu Diplomat v Dejvicích dvoudenní seminář CESNETu, přičemž ten druhý den bude věnován pouze jakoby sekci Metacentrum a datových úložišť, takže pokud vás toto zajímá vás, jako co dělá CESNET nebo eventuálně jenom to Metacentrum, tak se určitě na tu událost podívejte, registrujte se, je to teda podmínka být registrovaný, jo, a přijďte na konci toho září do Prahy a můžeme se tam klidně potkat, pobavit se o tom a vlastně dozvíte se, co to Metacentrum dělá zase v nějakým širším záběru. I takhle vlastně osobně si to můžeme povědět. A co je úplná novinka, tak vlastně teďka jsme rozšířili jakoby program ambasadorů, to bych taky tady ještě rád zmínil. Ve své podstatě hledáme uživatele Metacentra, kteří jakoby jsou ochotní stát se svým jako buddy na své jako domovské instituci. To je něco ve stylu, že my vás jako naučíme trošku víc, jak se to Metacentrum jako používá, jak to funguje i z trochu toho techničtějšího úhlu pohledu a vy vlastně budete moci poskytovat nějakou tu, řekněme, background, jakoby ty rady těm svým kolegům na ty vaší instituci a vlastně pokud by vás to zajímalo, zase máte tam jako odkaz na nějakou stránku, kde o tom jsou víc informací a teďka si myslím, to se tam probíhá nějaká registrace hlasování o tom, kdybychom se potkali pravděpodobně, nebo bude to v červenci v Praze nebo v Brně, to se ještě musím podívat, to jsem se ještě nekoukal, jak tam vlastně dopadlo to hlasování těch účastníků. Někde se potkáme na den, na pár hodinek, ukážeme si, jak to Metacentrum vlastně funguje v trošku jakoby podrobnějším jako slova smyslu a, jo, a uvidíme, jestli vás to bude bavit. Kdyby vás to zaujalo, tahle ten program, tak by potom byly na to nějaký pravidelné jakoby navazující semináře, nějaké online meetingy bychom si dělali a říkali bychom si vlastně něco nového, jak to funguje, aby se tu informaci mohli vlastně předávat jakoby dál svým kolegům, studentům, spolupracovníkům, v zásadě komukoliv. Eh, Pro tyhle my obecně nebo obecně se těm školicím jakoby aktivitám jako věnujeme, například pro účely tohoto webináře. Já jsem vytvořil, už jsem to taky tady jednou zmínil, na platformě GitHub jakoby nový repozitář, kam jsem teda jakoby dal nějaké ty návody, nebo návody, nějaké příklady, které vám tady jakoby dneska budu ukazovat, takže aby se tady museli potom mluvit z nějakého záznamu, na se vždycky můžete na to podívat, co vám tady budu ukazovat. Ve své podstatě já vám to klidně můžu ukázat. Já když teda opustím ten prezenční mód, tak pokud si vlezete, vlastně na tu stránku github.com, tak vy vlastně můžete tady, nemusí být ani registrovaný uživatel, ale můžete tam vlastně něco vyhledávat. Tak vlastně pokud tam budete hledat jakoby nějaká klíčová slova, něco jako CESNET a webináře, tak vám to tam vlastně, tak přesně tak to nemá být. Tak vám to vlastně, tak to taky ne. Pokud to bude zkoušet jako dostatečně dlouho, jo, ne úplně tak jako já, tak vlastně jste schopni se třeba dostat, jakoby, tak když to zkusíme trošku jako polopaticky, tak jenom jsme schopni se dostat do nějakého jako repozitáře jako obecného jakoby na cestneky jako repozitář a tam vlastně už si může potom člověk najít jakoby nějaký jako ten klíčové slova webináře, kde vlastně tady vlastně máte nějaké podklady pro ten náš dnešní prvotní webinář, když si to rozkliknete, tak vlastně kromě toho letačku, který jsme posílali, tady vlastně nějaká celá řada jako užitečných jakoby odkazů, o kterých taky potom průběžně během toho školení budu mluvit, nějaké zase odkazy do nějaké dokumentace, odkazy na návody, odkazy na registraci a tak dále. Plus vlastně tady jsou potom jako ty jednotlivé příkazy, které já budu používat v rámci nějakých těch demo ukázek, na které se potom dál koukneme. Co je tady ještě zajímavého, bych vám rád sdělil. Asi nebudu pouštět ten prezenční mód aktuálně. Tak pořádáme různé praktická školení. Říkáme tomu hands-on semináře. Zase dá se to najít jakoby
na té úvodní cestné stránce na tom GitHubu. Můžete tam hledat pod klíčovým názvem jako hands-on. A vlastně děláme to jakoby prakticky, děláme to praktické jako praktická školení ve své podstatě pro každého, kdo si řekne. Naposledy to bylo tady pro Mikrobiologický ústav Akademie věd. S tím, že ve své podstatě je to celý to typicky na nové uživatele Apple, pokud jste skupinka nějakých třeba řekněme aspoň 8, 10 jako já nevím, studentů, vědců, nových uživatelů, kteří s tím metacentrem bojují a neví, jak se to používá, napište nám, že by se chtěli udělat nějaký prostě praktický školení a není problém to udělat jako na vaší organizaci, nic za to nechceme, potkáme se tam na 2, na 3, na 4 hodinky, záleží na domluvě a něco si tam prakticky vyzkoušíme. Já bych vám chtěl jenom v rychlosti ukázat, jak to aktuálně jakoby probíhá, kromě jakoby nějaké teoretické části, co toto metacentrum je, tak opravdu to koncipujeme stylem, že vlastně máme tam jakoby nějaká praktická data, která si jakoby nějakým způsobem zpracujeme na nějakým jako dedikovaným hardwareu, který máme jenom pro to cvičení, takže ty naše úlohy se spouští téměř jako okamžitě. Poslední webinář, v posledním tom praktickém cvičení, co jsme dělali, jsme tam zpracovávali nějaká biologická, jakoby genomická data, jo, takže tady zase nějaká sada nástrojů jsme používali, jo, něco jsme si instalovali, něco jsme používali, už jsou už jakoby nástroje, které jsou v Metacentru připravené a distribuované uživatelům jako jakoby v rámci modulového systému. Jo, v rámci toho kurzu tam je strašně moc omáčky jakoby nějakého povídání v tom repozitáři. Jo, klidně si to na to potom někdy koukněte, jako až budete mít na to volný čas, což je celkem jako dost vzácná komodita volný čas, ale vlastně relativně podrobně se tam snažím jako vysvětlit vlastně ty kroky, co děláme, proč to děláme, jo, že to není jenom jakoby sled nějakých příkazů bez nějakého smyslu, jo, ale vyloženě tam v těch kurzech děláme od nějakého prvního logování, proč se hlásíme tam a proč takhle, jo, jak to nemáme dělat, tady jo, jsou tam nějaký různý prostě konkrétní příkazy, co posíláme, nějaký schémátka, jo, nějaký základní orientace v tom uživatelském prostředí, v tom domovském adresáři. Jo, ve své podstatě je to koncipováno, že uživatel, který jakoby třeba nechce věnovat pozornost tomu cvičení, tak si může kopírovat jenom ty příkazy a ve své podstatě spouštět, a ono to funguje. Ty data jsou stále dostupná, pokud by se to chtěli vyzkoušet, klidně si to projděte a ty příkazy zkoušejte. Měli byste dojít k tomu kýženému výsledku, všechny ty vstupní data byste měli být schopná si ode mě stále jako získat tak, jak je tady prostě uvedeno. Jo. Samozřejmě věnuji tam nějakým popisům jakoby těch softwarových modulů a tak dále, tam vysvětleno, nějaký stahování dat. Jo, a co je asi takový nejzajímavější, kým bych jako asi ukončil představení je naší akce těch hands-on kurzíků. Jsou tam vyloženě příkazy pro dávkové úlohy, pro interaktivní úlohy, teda tyhle cvičení koncipujeme spíš na tu práci v té příkazové řádce. Jo, takže vlastně tady máte nějaký příklad, jak se spustí interaktivní úloha. Někde nad tím je vysvětleno vlastně, co to ta interaktivní úloha je, jaký rozdíl proti dávkové úloze. Já i o tom budu trošku mluvit jako dneska během tohoto školení. Jo, a vlastně rozepsané ty parametry, jo, tady zase něco děláme, instalujeme, plus je tady potom ukázka nějakého prostě skriptu pro dávkovou úlohu a zase tam je všude popsaný vlastně, co to dělá, proč to tak je a vlastně můžete si to klidně vyzkoušet, eventuálně přepsat podle nějakých vlastních potřeb. Jo. Doporučuji se na to podívat a uvidíte si, jestli se vám to bude líbit. Jo, samozřejmě taky všechny ty semináře, co děláme, mají tam nějakou prezentaci, tak to někde vystavujeme. Vždycky se na to dá potom zpětně podívat na tu prezentaci a třeba si to něco dohledat. Tak, já bych teda přešel k něčemu jako záživnějšímu, praktičtějšímu. Já bych vám teda pověděl, co to metacentrum teda je. Metacentrum je tedy poskytovatel jako nějaké té národní gridové infrastruktury, nějaké to výpočetního prostředí. Je to vlastně jedna z aktivit sdružení CESNET a v rámci nějakého většího kontextu to patří po té infra.cz. Jo, já vám potom na dalším slajdu ukážu vlastně, co to je CESNET, co to je infra, jak to spolu souvisí tyhle divné pojmy. A vlastně zjistíte, že to česky teoreticky je zaměnitelné, že to není až tak důležité. Jo. Metacentrum, teda, jak jsem říkal, že to vlastně to nabízí, dává to těm uživatelům nějakou výpočetní kapacitu, samozřejmě k tomu nějaký ten aplikační software a určitě by to nešlo bez nějakých datových úložišť, kde vlastně máte už ty data, která vy potřebujete aktuálně zpracovávat. Je to určeno celé vědecko-výzkumné komunitě v České republice od nějakých výzkumníků, akademiků a samozřejmě studentům.
a všechno, co to je, tak vlastně to je zdarma. Ani se za to neplatí. Jediný, co vlastně my na oplátku jakoby chceme, když máte nějaký ten výstup, na který jste použili ty naše zdroje, tak vlastně potom jde v poděkování uvedeno uvek větičku, vlastně poděkování tomu našemu projektu, že vám vlastně poskytl ty výpočetní zdroje. Zase tady dole vpravo je odkaz do dokumentace, kde to je všechno napsané vysvětlení. A ještě důležitá věc, celý tohoto metacentrum je vlastně jenom pro ty klasické jakoby nekomerční akademické věci. Tady bych jenom teda jakoby rychle zmínil vlastně, co to je ta infra, víme, že uživatel jako se v tom ztrácí, co to je e-infra.cz, co to je CESNET, metacentrum, na to spolu souvisí. Řekněme vlastně ta e-infra.cz je to jakoby jedna z velkých výzkumných infrastruktur, co jsou v České republice. Jo, je to teda vlastně, a je to teda jakoby konzorcium. Jo, e-infra.cz je konzorcium sdružení CESNET. Dalšími partnery jsou jakoby Centrum CERIT SC, které stojí v Brně v rámci Masarykovy univerzity a výpočetní centrum v Ostravě IT4I. Jo, a vlastně tyhle ty tři subjekty vystupují navenek jako jeden celek, který se jmenuje teda Infra.cz. Jehož účelem je zase té akademické komunikace v České republice jakoby dávat nějaké kapacity, které souvisí se zpracováním dat, přenosem dat a ukládáním vědeckých dat, řekněme tak. Jo, a tam se samozřejmě, a už vlastně ty jednotlivé částky pod tím jsou nějaký ten superpočítač v té Ostravě, který je v tom IT4I, nějaká ta gridová infrastruktura toho metacentra v rámci CESNETu, jo, zase kolegové z Centra CERIT SV do toho dávají nějaké ty svoje AI modely, Sensitive Cloud, pro zpracování citlivých dat a tak dále a tak dále. A těch řádek, těch věcí, co vám vlastně ta infrace nabízí, je celá řada. A čistě teoreticky se snažíme to dělat tak, aby běžný uživatel nemusel řešit, jestli mu zrovna tu věc dává CESNET, jestli CERIT SC nebo IT4I. To má se tvářit pro uživatele navenek jako jedno. Tady bych vás rád odkázal na dokumentaci té e-infra.cz, kde vlastně máte, je to odkaz vpravo dole, kde vlastně jste schopni si najít nebo se doklikat na kompletní přehled služeb, který vám vlastně ta infrastruktura jakoby nabízí. Jo, o služby od zpracování dat, ukládání dat, jo, po nějaké jakoby potom videokonferenční možnosti a tak dále a tak dále. Doporučuji se podívat, je to vlastně ten nejlepší přehled, který vlastně se kde dá jakoby najít. To metacentrum a vlastně teda metacentrum, co vám vlastně jakoby nabízí, pokud se teda rozhodnete ho používat, tady už si tady někde vyklikáte tu přihlášku, tomu se taky budeme potom jmenovat, tak vám vlastně nabízí přístup k těm ke zdrojům ve své podstatě okamžitě bez nějaké nutnosti jakoby žádat o nějaké zdroje formou grantových žádostí. Tu přihlášku si můžete vyklikat ve své podstatě kdykoliv během roku, to schválení probíhá typicky za 2 pracovní dny, to je vyřízené, a pak vlastně máte neomezený přístup k celé té infrastruktuře, jo, samozřejmě k tomu hardwareu i k tomu softwaru. Co se týče toho hardwareu, tak jako tam ta řada těch klasických jako procesorů je už jako počítáme na desetitisíce. Samozřejmě máme něco kolem 500 jako grafických karet na ty GPU akcelerované výpočty, protože to je taky velké téma. Jo, typické použití asi stále ještě furt je nějaká příkazová řádka, ze které teda jako víme, že běžným uživatelům jako šedivý vlasy, ale jako snažíme se to prostě udělat tak, aby to bylo uživatelský přívětivější, že nabízíme i celou řadu jakoby nějakých grafických jako prostředí, kde je taky možnost si spustit nějaké výpočty. O tom budu teda mluvit potom ještě dál, jo, plus nějaké teda ty cloudové služby a tak dál. Jo, nabízíme celou řadu prostě softwaru aplikačního, samozřejmě jakoby většina na bázi nějakého toho jakoby těch open sourceových věcí, něco samozřejmě placené, co platí jakoby řekněme CESNET nebo Infra jakoby všem uživatelům, plus je samozřejmě možnost, pokud máte jakoby nějaký vlastní nástroj placený, nám si ho přinést na instalaci, u nás my ho můžeme pouštět. O tom to ještě budu mluvit potom, myslím, na nějakým dalším slajdu. Tady jenom jakoby taková jako čistě jakoby hezká jakoby teoretická ukázka. Spousta uživatelů jako trošku jakoby si nějak jakoby neumí představit, jak vlastně jakoby vypadá ta gridová, ta distribuovaná infrastruktura, tak jenom vlastně tady jakoby ukázaná mapka, kde jakoby leží ty jednotlivé části toho metacentra. Pro nás jsou asi jakoby nejzajímavější, řekněme, ty zelené piktogramy,
to je znázorně jakoby rozložení těch jako výpočetních zdrojů v rámci toho metacentra. Jo, sami vidíte, že to je prostě distribuované po celé republice, ale si říkám, berte to spíš jako pro zajímavost, jako kde co leží. Snažíme se to dělat jakoby tak, aby ten běžný uživatel, který tu infrastrukturu používá, vlastně nemusel řešit, jestli mu něco je v Praze, on sám je v Brně a počítá mu to, já nevím, na diskovém poli v Plzni a tak dál. Jo, jenom prostě je potřeba to myslet, že ne všechno je na jednom místě a já vám vlastně ukážu potom časem za pár slajdů, proč je vlastně potřeba jako vědět, že ne všechno je na jednom místě tak jako distribuované napříč jako celou jako republikou. Tak a teďka už se tady dostaneme jakoby k tomu, k čemu všemu jakoby užívat, jakoby člověk, já si možná se spustím ten režim té prezentace, protože mám nějaké poznámky, super. Vlastně ukážeme si, k čemu všemu ten typický uživatel, který si podá tu přážku, člen toho metacentra, k čemu všemu jako má přístup. Jo. Těch služeb je celá řada. Jo. Vlastně na té levé části toho slajdu, tam jsou, řekněme, nějaký tři jako řekněme infrastrukturní věci, jako by řekněme nějaký motory, co to vlastně pohání to, co vy používáte. Jo, je tam vlastně nějaká platforma, jako řekněme typu Kubernetes. Ono to není úplně jako to právě, co jsem chtěl říct, já vám to potom vysvětlím. Jo, ale řekněme, je to prostě nějaký Kubernetes, je to prostě nějaká věc, která vám jako dovoluje spouštět a jako manažovat nějaký prostě běžící jako dokrovské jako image, takže jako by nějaké prostě virtuální obrazy nějakých jako aplikačních jako nějakých programů. Tu službu vlastně vyvíjí a podporují kolegové z centra Cerit SC. Jo, vlastně oni teda mají k tomu, je tam možná pracuje nějakou příkazovou řadkou, umí to nějaké ty grafické přístupy a teda ještě navíc tomu jakoby bokem dělají jakoby ty AI věci, o kterých bude to povídání ten příští měsíc. Jo, pak je tam zase nějaký vehement typu OpenPBS, což je zase jakoby nějaký zdroj, na kterým vlastně běhá jakoby to metacentrum a to je vlastně nějaká věc. Jako typický uživatel moc nemusí ani vědět, že to existuje, co vlastně dává jakoby dává ty zdroje k těm vašim úlohám, ale ještě to párkrát tady bohužel bude muset zaznít tahle ta hrozná věc. Jo, a pak tam vlastně máme jako platformu OpenStack, která zase vám dovolí pouštět si nějaké ty virtuální stroje. Co to je virtuální stroj? Jaký je rozdíl mezi jakoby tady nějakou dávkou metacentrum? O tom si taky ještě letem světem něco povíme trošku dál. Co je takový zajímavější, tak vlastně ta druhá, ta pravá půlka toho slajdu, kde vlastně jakoby ta práce s tím metacentrem, s těmi našimi zdroji, co vám vlastně dává ten plánovač ten PBS, vlastně může být teda v rámci nějaké té klasické jako cesty tou příkazovou řádkou, anebo samozřejmě většině uživatelsky daleko přívětivějším nějakým grafickým prostředím, typicky nějaké aplikaci, co vám prostě běží v prohlížeči a tam už se můžeme bavit o nějakých aplikacích nebo nástrojích typu Open on Demand, jo, nějaký Jupyter notebooky nebo Galaxy, což jsou vlastně nějaký udělátka, který vám vlastně tu infrastrukturu zpřístupní i v nějakým prostě daleko příjemnějším režimu. Všechno si to ukážeme na dalších slajdech. Tady jenom vlastně ukázka jakoby k té tele, zase jenom k té přihlášce. Jo, uživatel jakoby nový, pokud máte kolegu, co se to přemýšlí, jestli by se přihlásil, jako může se jako kdykoliv během roku. A co je takový zajímavý, že i když se přihlásí kdykoliv během roku, tak všechny ty přihlášky jsou platné do 2. února, jakoby roku následujícího. My vždycky během jako ledna jakoby vás jako otravujeme nějakým mailem, že je potřeba si jako prodloužit účet a napsat tam jakoby nějakou krátkou zprávičku. Jo, během toho prodlužování my jako ověříme, že jste máte stále platnou tu akademickou licenci, že jste stále zaměstnanec nebo student, když to projde, většinou to prochází, proč by ne, jo, tak zase na rok můžete to používat, jakoby to metacentrum dále a nic se vlastně pro vás jako nezmění. Dostal jsem bojový úkol, abych vás upozornil na to, poprosil vás zároveň, tak vás pesky prosím, jestli byste si nemohli, nebo že by bylo hrozně fajn, kdybyste si svůj účet jako v rámci infra.cz spojili se svým výzkumným ORCID ID. Nám to vlastně potom pomáhá spojovat vlastně jakoby publikace, co naši uživatelé produkují a pomáhá nám to jako lépe jako vykazovat, lépe jako vykazovat vlastně, k čemu se ta infrastruktura vlastně reálně používá a že vlastně s podporou té naší jako infrastruktury vznikají ty publikace, typicky ty klasické rivovské publikace.
A ještě co bych zmínil, tak vlastně pokud se to podává ta přihláška, nebo se teda jako zakládá, nebo se prodlužuje, tam se teda jako musíte hlásit jakoby svou jako univerzitní identitou nebo z pracoviště, ze kterého pocházíte, a ne vlastně užívané jakoby metacentřím, jako jménem a jenom heslem. Jsou to jakoby dvě rozdílné jako věci, jméno, heslo do metacentra a vaše někde osobní univerzitní jméno, heslo nebo nějaký identifikační číslo, heslo. Jo, mělo by to být ideálně dvě rozdílné věci v rámci nějaké obecně platné bezpečnosti práce na internetu. By to mělo být unikátní hesla. Tady jenom něco rychle k těm nástrojům. Jo, vlastně většina těch nástrojů, co prostě máme, jsou jakoby nějaké prostě jako nástroje, nějaké open sourceové free, které jenom prostě používáte naprosto bez omezení. Spíš zajímavější je taková ta horní polovina toho diagramu, kdy vlastně na té pravé straně jsou tedy nástroje, které jsou placené, ale jsou dostupné všem uživatelům Metacentra, protože jako platí, řekněme, Metacentrum, jo, jsou tam řekněme, ty strašně populární nástroje typu ANSYS, Turbomol, jo, MATLAB, Genius a tak dále, Gaussian, jo, takže uživatelé vlastně můžou používat, aniž by za ně museli platit. V té levé půlce té horní části už je taková trošku, jako řekněme, méně příjemná toto věc. Nejsme schopni samozřejmě platit úplně všechny licence všech nástrojů, jakoby, co naši uživatelé používají, takže pokud jako používáte nějaký jako licencovaný software, který my teda nemáme, tak samozřejmě můžete si jakoby tu licenci zaplatit a používat to na Metacentru s tím, že my jsme schopni vám to jakoby pomoct jako nainstalovat a jsme schopni to jako nainstalovat a garantovat potom i to, že vlastně k té licenci budete mít přístup pouze jenom vy, jakože ten vlastník té licence, nikdo jiný a tím jakoby nebude docházet k porušení licenčních podmínek a vlastně i tohle se jako celkem jako běžně děje. Takže pokud používáte něco vlastního, fakt se nebojte, napište nám, můžeme vás s tím pomoct a můžete to vlastně používat u nás i vlastní licenční software. Většinou to není problém. Eh, Tady já bych vám teda už začal něco, jakoby udělat pár ukázek. Vlastně, jak se to Metacentrum může jako, teda jako reálně používat, nějaký demo jsem si pro vás připravil. Já bych začal tedy něčím jakoby tím příjemnějším, jednodušším a to jsou jakoby nějakými těmi grafickými nástroji. Jako úplně první, jo, a vidíte, já bych to ještě teda jakoby trošku, než vám teda ukážu nějaký to demíčko, tak bych vám ještě teda pověděl něco jako o tom plánovači OpenPBS, vlastně co to je, protože se to jako na to dost jako naráží v rámci toho Metacentra. Řekněme, je to vlastně jenom software, který se stará jenom o to, že k těm vašim úlohám přiděluje jakoby ty výpočetní zdroje pro tu vaši úlohu. Jo, každá úloha si říká o nějaké zdroje. Jo, dej mi tolik procesorů, tolik paměti na 2 hodiny. A vlastně ten plánovač, to je nějaká věc, která běhá pod kým, vždycky to potom ani nevíte. A ona vlastně vám rezervuje ty zdroje té úloze. Jo, manažujete vlastně celou tu výpočetní infrastrukturu, dá se k tomu přistupovat přes tu příkazovou řádku, ale stejně tak vlastně je to schopný jakoby ovládat se i přes nějaké to grafické prostředí. Jo, může tam také tam běžet vlastně v tom plánovači úlohy, které běží prostě dny, týdny. Jo, celkem je to jedno, nebo tam můžete použít jakoby nějaké krátké interaktivní úlohy na nějaké kolabijní optimalizaci. Jo, není problém použít nějaké prostě velké paralelní úlohy přes mnoho jako výpočetních těch strojů, těch klastrů a vlastně když nějaká velká náročná úloha, taky to je možné. Jo, a samozřejmě jo, možnost jako nějaké té GPU akcelerace, možná aktuálně, co nabízíme, asi takového nejlepšího, tak jsou NVIDIA Hasto karty s tím nějakým tím NVLkem NVIDIA. A to jsou, myslím, karty, co už má jedna v něco kolem 100 GB jakoby té své grafické paměti. A aktuálně máme vždycky v rámci klastru B po 2 těch kartách v rámci jednoho výpočetního uzlu. Takže tedy už jako nyní jakoby k té praktické jakoby ukázce té aplikace on demand. Vlastně ta aplikace on demand je to něco, co vám vlastně běží přímo ve vašem jako webovém prohlížeči. Nemusíte na to myslím speciálního jako instalovat, se tam je fakt jenom prostě si přihlásíte. Zase tady vidíte odkaz přímo už jako na tu aplikaci, tam se přihlásíte a vám to vlastně primárně vám to umožňuje jako běžet jakoby nějaké grafické aplikace. Samozřejmě vám to jako jo, tady vlastně, co vidíte ten print screen, tak vlastně ta aplikace, jak to teďka vypadá. Je to teda aktuální, můžete tam vlastně přes tu záložku Files jako procházet si ty úložiště Metacentra, něco jak nějaký průzkumný soubor ve Windows, nebo takový to prostě celkáte si na složku, vám to otevře, ukáže vám to, co je tam vevnitř, tak si můžete interaktivně procházet. Jo, vlastně v té kategorii záložce Jobs si můžete vlastně i psát jakoby nějaké vlastní shell skripty a nechat si je spustit, pokud nechcete psát někdy vloženě v té příkazové řádce.
Jo, na záložce clusters zase uživatelé jsou schopni si spustit přímo příkazovou řádku. Jo, typicky to uživatel Windows, jak Windows vlastně nepodporuje, nebo nějaký starší verze Windowsu nepodporovali nějaký úplně rozumný, jako nemají nějaký vlastní terminal aplikaci, tak jako nemusíte si instalovat, nebo uživatel těch systémů si nemusí instalovat nějakou jako, jako další program do počítače, ale můžou si nechat jakoby otevřít příkazovou řádku přímo v té aplikaci on demand. Já vám to potom ještě ukážu. Jo, je samozřejmě možnost tam jakoby pouštět nějaké prostě jako čistě jako virtuální plochy a tam si třeba dělat pouštět nějaké grafické aplikace, které v Metacentru vůbec nemáme, pokud se tam někde předtím jako nainstalujete. Plus ještě on demand umí, myslím si, že stále to je takový jakoby trochu ve vývoji, ale už tam ta možnost je pouštět jakoby virtuální stroje anebo dokrovské image. Jo, typický kolega, co je někde prostě na druhé straně světa, vám pošle nějaký svůj prostě odladěný virtuální stroj nebo nějaký tady prostě vymazaný svůj Docker image, abyste právě, že vy nemuseli dlouze něco instalovat nebo něco ladit, nějakou aplikaci, tak vy se to vlastně v tom demandu můžete pustit a vám se vlastně nastartuje už ta převzaná, buď ta virtuální stroj, anebo nějaký ten Docker image. Jo, klidně to zkoušejte, kde kdyby to nějak jako nezlobilo, určitě dejte vědět. Já bych vám teda ukázal, já jsem tady vlastně pro vás připravil jako nějaký to demíčko v té aplikaci On Demand, takže já si teda s dovolením odskočím z toho prezenčního módu a koukneme se na to. Jo. Vlastně ta stránka je ondemandmetacentrum.cz, když to vlastně zkusíte, jo, kolegové to potom jako odbaví, myslím na ručičku. Vám to vlastně potom, jako se vás to zeptá jako s nějakou jako identifikací, zkamat to jste, tak já se teda jako přihlásím, pardon, nějak se to zaseklo, jo, jako svou cestneky jako afiliací. Samozřejmě heslo si úplně pamatovat jako nemusím, pamatuje se to mě počítač. Jo, a vlastně, když se ta aplikace přihlásím, on to bude teda chvilku shortovat, tak mě to teda přesměruje jakoby na tu hlavní obrazovku té aplikace On Demand. Tak a je to pomalejší, protože všichni to zkoušíme a to je přesně ončo. A no, jo, a vlastně tady na této úvodní obrazovce, tady vlastně vy si můžete jenom v rychlosti, jo. Tady se vlastně můžete procházet jakoby ty úložišky toho metacentra, tady máte jakoby něco, kde si v té aplikaci Jobcom, protože můžete psát nějaké ty vlastní shell skripty, jo, tady na žalku se to podívejte. Zajímavá je záložka Clusters, kde si vlastně můžete jakoby nechat spustit příkazový řadek na nějakým konkrétním černím uzlu, takže jenom třeba prostě Perian, to zase běží mi to ve webovém prohlížeči a já už si tady vlastně můžu používat jakoby ty klasické prostě Linuxové příkazy a něco si tam prostě dělat. Nemusím na to mít nějakou aktivní aplikaci, jo, a pak vlastně z toho normálně můžu odejít a vlastně je práce skončena, jo. Ta aplikace On Demand, aktuálně tam máme, myslím, něco, já nevím, 20-30 jakoby nějakých 20-30 jakoby aplikací. Úplně teďka nevím, kde se na ně dá, se musíte někde potom člověk docvakat. Na té úvodní stránce tady máte jenom jakoby nějaké ty nejvíce používaný jako výběr. A já bych vám to chtěl ukázat jakoby demo aplikace RStudio. Jestli je to taková jedna z jako nejpoužívanějších aplikací. Jestli to znáte, tak je to něco pro zpracování dat a nějaký jejich statistický vyhodnocení, kreslení jako různých jako grafiků. Takže pokud si cvaknete jako na tu dlaždici toho RStudia, vás se to vlastně zeptá jako na nějaký jakoby zdroj. Jo. Kolik zdrojů chcete rezervovat pro tu svoji početní úlohu a na jak dlouho je vlastně chcete. Jo, tak já mám jakoby krátké demíčko, takže já myslím, že mi stačí třeba jenom hodina. To, co chci dělat, jakoby není náročná úloha, tak jenom mi stačí jako jenom jakoby procesor, jako jedno procesorové jádro, řekněme, tady jenom třeba nechám nějaký default 10 GB operační paměti, grafickou kartu jako nepotřebuju. Můžu si tady nechat jakoby trochu úložiště ve Scratchi, jo, a tady jsem schopný si ještě mohu vybrat jakoby nějakou verzi toho RStudia, jo, a vybrat si jakoby nějakou pracovní adresář. Já nechám jako diskové pole Brno 2, kde jsem si vlastně připravil nějaký vstupní dataset, co vám ukážu, jak se zpracovává. Když to mám vlastně tak jakoby nastavené, tak vlastně dám jenom tamto tlačítko launch a vlastně teka to vlastně musím chvilku počkat, vlastně než vlastně jsme se o tom bavili, než ten plánovač OpenPBS někde najde ty miniaturní zdroje, co já chci, a než teda přiřadíte mé RStudio úloze a než ona se mi teda jako zapne, takže musíme teda chvilku počkat. Jo, většinou to funguje, že čím víc jakoby zdrojů chci, tím musím jakoby trošku díl čekat, než se vlastně ty zdroje někde uvolní a vlastně jsou poskytnuty té mé úloze.
Stále častý dotaz je, kolik vlastně zdrojů mám chtít pro tu svou úlohu. Vlastně v podstatě na to jako není univerzální odpověď a je to takový občas jako metodu pokus omyl, zvlášť pokud jako počítáte něco úplně nového. Typicky říkáme, pokud jako fakt nevíte, kolik ta úloha jako může chtít jako zdrojů, puste si jakoby nějakou malou úlohu na nějaký malý množství dat, zkuste to jako aproximovat, nebo to prostě zadejte, zkuste si dát třeba trošku víc, než si myslíte, že by to mohlo chtít. I tak je to dost jako prostě jako imaginární pojem, jako kolik je víc, než si myslím, že by to mohlo chtít. A ono to uvidí, a ono tak dopadne. V nejhorším případě se vám prostě stane to, že ta úloha bude plánovačem ukončena, že začala konzumovat více zdrojů, než jste si požádali. Jo, tak ho pustíte znovu, a řeknete si víc. Jo, eventuálně pokud ta úloha prostě nakonec nebude tak žáravá, jak jste si mysleli, a těmi zdroji bude jakoby plýtvat, tak při dalším běhu zase ty zdroje jako můžete omezit nebo trošku jakoby sesekat. Když už teda jakoby ty zdroje jsou přiděleny té mé aplikaci v tom on-demandu, tak vlastně všechno to na mě svítí takhle hezky zeleně a já už si vlastně potom můžu jenom přepojit do toho RStudia a vlastně mi to nastartuje a pokud někdo zná to RStudio, tak vlastně toto vypadá úplně stejně taková ta klasická desktopová aplikace. Má to tam ty menítka, všechno vypadá stejně, všechno to funguje stejně, vlastně chová se to stejně. Vlastně teda jediný, v čem je ten rozdíl, je, že vlastně ty data, na které já vidím, to jsou data uložená na metacentru a ne vlastně ty, co máte na lokálním počítači. Jo? Takže vlastně to, co bude zpracovávat ty data, musíte prvně dostat do toho metacentra. Jo, zase, jestli nevíte, jak takovou dokumentaci mám jako hezky popsané, jo, čistě teoreticky, kdyby vás to zajímalo, jak nahrát do metacentra, tak jako napište nám na ten náš klasický mail metacestne.cz a můžeme si někdy v budoucnu zase prostě udělat nějaký webinář o tom, jak pracovat s daty. Jo, přesně toto je jako ten podnět, co my chceme, a na tyhle ty krátké věci jsme schopni si udělat třeba hodinkový, zase nějaký další webinář, jak prostě pracovat s daty. Jo, toto je vlastně jako by to RStudio vlastně vypadá to úplně stejně jak ta desktopová klasická aplikace. Já teda tady budu přepínat do toho mého repozitáře, kde mám jakoby nějaké připravené ty podklady pro ten dnešek. A připravil jsem si vlastně pro vás v tom RStudiu jenom krátkou ukázku vykreslení heatmapy, to jest mám jako nějaký, já jsem původně jako nějaký bioinformatik, biolog, takže jsem někdy vyhrábal nějaký starý data, nějaký proteiny, nějaký množství proteinů, nějakých jako vzorcích, tak si chci jenom dát nějaký hezký barevný grafik, který mi řekne vlastně, ve kterým vzorku je kolik toho proteinu. Dneska je to nějaký všechno strašně uloudaný, ale tak já si jako, samozřejmě můžu s tím RStudiem jako interagovat. No, OK. Já jako SRkem jako neumím, já jsem byl informatik pěkně na baterky, když jsem se RStudio jako nenaučil, leč jsem to... No, to je pěkně na prd, protože já to z hlavy nedám, ty. Heuréka. Jo. Jo, já se teda vlastně můžu jakoby podívat jako v rámci toho RStudia vlastně, kde na ty první pokusy zapomeňte, ale vlastně můžu si teda jakoby nechat v tom RStudiu vlastně vypsat, kde se já teda pohybu, vlastně vidím, že jsem jako na nějakém diskovém poli, kde vlastně mám nějaká ta data. Já si můžu vlastně přímo zajít do záložky file a vlastně vidím tam ten obsah toho mého adresáře, vlastně, takže jakoby, s čím teda budu chtít jako pracovat. Jo, tady už si teda můžu nechat jako vypnout nějakou verzi toho RStudia, které teda používám, to se teda jako nedává teda ta závorka, jak jsem si myslel, ale jako jo, používám teda verzi RK jako 4.5.4.5.1, což jako není asi úplně marný. Jo. A jelikož jako bych chtěl heatmapu, tak si musím instalovat jako knihovnu. Samozřejmě i v tom Rku si můžete, nebo v tom našem RStudiu si můžete normálně instalovat jako knihovny, které chcete používat, nemá to žádné omezení, já tady potřebuji nějakou knihovnu p-heatmap, jo, kterou teda jako si nainstaluju. Většinou to funguje na první dobrou, zase kdyby se to stavilo někde na zadní a nevěděli, co s tím určitě napište, hele, chci se nainstalovat knihovnu Rkovou, nejde mi to, my se na to podíváme, pomůžeme vám. Jo, když si to knihu tak potom jako aktivuju, tak mám teda tady připravená nějaká data, která bych chtěl teda zpracovat. Já si teda tady jakoby teda ten dataset prvně načtu a ukážu vám to. Jak říkám, je to jenom prostě jako soubor, co má, myslím, nějakých 7 nebo 8, tady to vlastně můžete vidět. Je to vlastně soubor, co má nějakých
tady jako 8 sloupečků a myslím třeba jako 30 jakoby řádků, jsou to nějaké množství nějakých portínů, nějakých vzorečcích, není úplně jednoduchý. A tady mám jakoby teda ten R-kový skript, který mi teda jakoby na tom vykreslí tu mapu, tu heatmapu. A, a když si to teda všechno bude v pořádku, takhle se v podstatě dostanu tu heatmapu, která mi teda vlastně říká, kde je kolik toho proteinů. Je to úplně jako basic mapa, není tam žádná normalizace. Jo, dalo by se s tím samozřejmě daleko více pohrát, ale jenom prostě pro nějakou demonstraci, že to funguje. A normálně to je celkem jako svížný. Dneska takový pomalejší, tak to, jako je to skvělá alternativa. Pokud potřebujete používat počítat jako velké datasety, na které váš počítač už jakoby nestačí. Tady udělám jakoby trochu reklamu na ten příští měsíc, na ty AI od kolegů. Jak jsem říkal, Erko je mi poměrně jakoby cizí jazyk, takže jakoby i na tento skript jsem se zeptal umělé inteligence. Prosím tě, napiš mi skript, Erkový skript, co mi udělá heatmapu a bude to něco hrozně basic. Tohleto jsem dostal, tak jsem to zkusil a ve své podstatě tak je to na první dobrou, jako mi ta umělá inteligence poradila. Takže jako já kdybych se ptal, dál to můžu upravit, takže mám jakoby slušnou heatmapu a nemusím se vlastně ani umět jako učit psát jako v Erku, stačí mi zeptat se nějakého chatbota. Takže tedy takhle vlastně vypadá jakoby to RStudio v tom, nebo jako obecně ta aplikace on demand, kde si vlastně fakt na dlaždice použije jako nějaké ty grafické aplikace primárně. V té aplikaci on demand, když se dá spustit poměrně jako jedna celkem jako u nás dost populární věc jsou jako Jupyter notebooky. Jo, jakoby zase je to nějaká prostě běží to zase stále to běží v tom vývojovém prohlížeči a je to prostě nějaká aplikace pro nějaké interaktivní programování, jo, psaní kódu, můžete si rovnou spouštět. Pokud to kreslí jakoby nějakou grafiku, tak vám to vykreslí obrázek nebo nějaký prostě grafek. Jo, původně to bylo dělané pro Python, dneska se v tom dá psát jako i třeba v R, v Julie, jako v nějakých jako dalších jako jazycích, jo, vykreslíte nějakou grafiky a tak dál. Můžete jako rovnou teda jakoby dělat jako toto vykreslování, si tam jako lagíte ten kód, pokud tam je nějaká chyba, tak vám to napíše, kde je chyba, vy si to vlastně opravíte. Samozřejmě dají se jakoby ty notebooky potom sdílet, nebo vy si přebíráte už nějaké hotové notebooky, kam jenom nalijete z jedné strany data a na konci vám to dá nějaký potom výsledek, nemusíte to psát jakoby od začátku de novo. Zase udělám trochu reklamu kolegům z Ceritu SC, kteří mají tu svou platformu Kubernetes a oni tam mají taky ty notebooky, ale oni mají teda ještě spojený s nějakým tím AI asistentem s cloud codem, což je tam zase nějaký prostě ten AI asistent, který vám jakoby kouká jako pod ruce, co vy tam píšete. Jo, a vy se můžete ptát, jo, napiš mi kód, který něco udělá. Pokud tam něco píšete, vám to nefunguje, píšete hlouposti, on napíše, no hele, a tady toto nemáš správně, co napíšeš, tak by to fungovat. Jo, takže vlastně taky to máš takhle jakoby, popohnaný nějakým tím asistentem. Jo? Doporučuji vyzkoušet, podívat se na to. Potom ještě dál to tam jde zmíním, nějaký odkaz na to i dokumentaci. Zase já jsem se tady pro vás připravil jakoby nějaký krátký menítko v té aplikaci, v tom on demandu. Jo, vlastně zase jak jsem říkal, je to populární aplikace, je to na jedné, prostě je to v té dlaždici, netka na úvodní stránce. Zase si můžu tady prostě vybrat nějaký zdroje. Mně stačí jenom prostě ten default prostě pro nějaký to rychlý použití. Jo, když to zase nezapnu tlačítkem launch, tak chvilku jenom prostě počkám, až se mi nastartují zdroje. Než se to nastartuje, já si to RStudio tady můžu jakoby ukončit, takže zase normálně vpravo nahoře to prostě můžu jenom prostě jako vypnout. Asi to úplně uložit nechci. Jo, to je RStudio, jakoby je hotovo vypnuto. Jo. Staré sezení můžu klidně smazat, pokud to nechci. A tedy ještě počkáme vteřinku, až se nastartuje ten Jupyter Notebook, což je hotovo, zase to je hezky zelené, já se do něho připojím. Jo, jsem vlastně na té úvodní stránce toho Jupyteru a tam si vlastně jenom jakoby udělám jakoby nový notebook a teda jsem si připravil něco úplně basic, v Pythonu 3, tak to vlastně vypadá. A já si tam vlastně můžu jenom takhle prostě jakoby vkládat ty příkazy a vlastně rovnou si jako vyšetřovat, takže zase jako je to Python, že musím importovat nějaké knihovny, pak se ho zeptám, hele, jako vlastně kde já stojím, tak asi mi řekne, hele, v rámci metacentra se nějakém diskovém poli Brno 2, což je hezký. Super je, můžu si tam jako instalovat své vlastně knihovny, takže já jsem si připravil nějaký příklad, že vám jako ukážu jakoby nějaký vykreslit jakoby nějaký grafik, k tomu potřebu tady knihovnu jako matplotlib, tak si ho jako nainstaluju, jo, s tím parametrem quite to nebude psát jakoby nějaký log, co se jako nainstalovalo, takže se to jako nainstalovalo, není tam žádný error, takže čekám, že to je v pohodě. Jo, a pak vlastně tady mám jenom takovýhle jakoby nějaký jednoduchý prostě jo, příklad, nějaký prostě bar, graf,
sloupcový, co bude mít prostě tady jenom jakoby pár, jako kolik je slova pár, pár je pět, pět sloupečků. Tak a proč mi to nevykreslil ten obrázek? Konečně, byl jsem moc uspěchaný. Jo, prostě jenom úplně obyčejný prostě sloupcový graf, kde prostě máme sloupečku pět hodnot. Jo, a tak je ve své podstatě, já to mám vlastně dělaný po kouscích a vlastně kdybych tam měl nějaký komplexní kód a může to být zase, můžeme zpracovat jakoby nějaká prostě malá data typu tady prostě nějaký malý sloupcový graf až po nějaký prostě velký aplikace, nějaký trénování neuronových sítí, nějaký jazykový modely se na tom dělat. I tohle ty Jupyter notebooky prostě umí, ale pokud ten kód mám prostě dlouhý, tak vlastně také si ho můžu po částek jako různě jako procházet. Tak, takže vlastně to byla ta ukázka toho Jupyter notebooku. Já si myslím, že bych měl teda výrazně zrychlit, protože čas se nám jako toto krátí. A co je ještě taková jako jedna z těch posledních těch grafických aplikací, a pak se přejdeme k něčemu dalšímu, tak je vlastně platforma Galaxy. Metacentrum vlastně provozuje jakoby tu českou instanci obecně té Galaxy. Zase je to jakoby něco, co vám prostě běží jakoby ve webovém prohlížeči. Někde pod tím zase je ten plánovač, jako, který vám jako přiřazuje ty zdroje. Výhoda té galaxie je, že vlastně tady o tom vůbec jako nevíte. Jo. V tom on demandu, jak jsme si teďka ukazovali, byste si tam jako museli říct, jako jo, pro tu svou úlohu, jestli to bylo to R Studio nebo ten Jupyter Notebook, kolik těch zdrojů asi tak jako plus minus chcete. V té galaxii je to ještě jednodušší, tam to neřešíte vy, tam to ta galaxie řeší jakoby za vás. Jo, takže to uživatelé jsou i od tohoto odstínění, zase dá se tam zpracovat jakoby nějaká data ve své podstatě pro všechny jako vědní obory, takže od nějakých prostě biologických, chemických dat až prostě pro nějaká velká data, pro nějaké jako jazykové modely, materiálové vědy, ekologii a prostě nějaká jakoby humanitní obory, umí to všechno, ten depozitář jako má nějaký jakoby stovky nástrojů. Ta česká instance té galaxie je tady pod stránkou usegalaxy.cz, kdy vlastně vy se do ní teda musíte jako zase jo, je to schované za přihlášením, je to teda jako zase jenom pro uživatele, jako co mají tady nějakou jako tu přihlášku podanou, my si to teda už jako pamatuje, takže jsem mi to nepsal na přihlášení, a vlastně tak je to jako vypadá, jo. Uživatel tam je schopný vlastně nahrát jako data jakoby z nějakého osobního počítače, stáhnout si je pomocí jakoby nějakého jako URL, nebo si tam i z metacentra si tam ty data nahrát, tam musím potřeba prvně kontaktovat administrátory, pokud se pamatuju, že tam chcete jakoby nějaký data jako z metacentra jakoby nahrát. Já jsem si pro vás připravil. Zase to teda bude nějaká, jako teda se omlouvám, ale jako bio ukázka, protože já nic moc jako jiného neumím, ale stáhneme si tady vlastně jakoby nějaký sekvenační data, sekvenování bakterie E. coli. Jo, vlastně to vlastně tady to má jakoby, jo, z nějaké databáze NCBI, jo, jakoby ty data mají jakoby nějaký svůj jedinečný jako identifikátor a vlastně to Galaxy funguje, že vlastně umí ty data jakoby stahovat i pomocí nějakých svých nástrojů, jo, takže vlastně já potřebuju, jo, jako předpokládá se to, že trošku vím, co dělám, takže já si vlastně stáhnu jakoby data ve formátu FASTQ z databáze NCBI SRA. Vlastně takhle vlastně vypadá to, jako vypadá už to prostředí té galaxy, pokud já pouštím jakoby nějaký nástroj. Jo. V Galaxii vůbec nemusím jako v ničem psát, umět v ničem psát, nemusím skriptovat, tam všechno funguje jako v rámci nějakých toolboxů, je snow, eventuálně tam nějaký, počukám doplním číslo, pokud musím nějaký parametr specifikovat, a ve své podstatě to je všechno. Jo. Co jsem zapomněl zmínit a v čem je výhoda Galaxy? Galaxy vlastně mám tady vpravo dělá jako nějakou historii. Ta historie se dá potom exportovat jakoby nějaký workflow, to jste schopni dávat nějakému kolegovi, který vlastně, když také zpracováváte hodně data, on se vám tvoří nějaká ta historie, která na sebe navazuje. Uděláte z toho nějakou tu pipeline, nějaký tu workflow na zpracování nějakých velkých dat, dáte to kolegovi a kolega tam jenom zleva nasype jako data a jemu se ty vlastně data zpracují úplně stejně jak vám a na konci dostane nějaký výsledek. Nemusí se to tam někde prostě jakoby dělat de novo. Já jsem se tady už jakoby včera zkoušel, takže nějakou historii tady mám, ale já vám to teda zkusím udělat znovu. Já si tady ve své podstatě jenom prostě jakoby dám do toho políčka Accession, dám jakoby nějaký ID těch dat, co chci jakoby stáhnout, jenom si řeknu, hele, já to nechci mít jakoby nějak jako zabalený to, co jsem mi stáhl, že mi to prostě nekomprimuj, jo, nepotřebuji notifikaci a tak dál. Samozřejmě toto je strašně basic nástroj, takže, nebo základní nástroj úplně obyčejný, takže má jakoby jenom pár voleb. Jo. Složitější nástroje,
Samozřejmě budu mít daleko více těch jako různých menítek, klikátek, co asi můžu jako specifikovat. A já jenom když dám prostě tady jakoby to run tool, tak se mi vlastně tady postaví jako do fronty někdy ty úlohy a vlastně vyšetřují se, stahují a ty data se vlastně stáhnou. Jo. Abychom úplně nestráceli čas, tak já se teda podívám vlastně. Jo, jenom ještě jako pro pořádek, jo, teďka to je vlastně šedý, že to vlastně čeká někde ve frontě na spuštění, jakoby zežloutne, tak se to vlastně potom někde počítá. A vlastně, když to je takhle zelený, jak vlastně vidíte vpravo v té vpravo ty poslední tři jakoby datasety, tak to už je tady jakoby, jo, úloha úspěšně hotová, data jsou v pořádku. Já jsem si teda jakoby stáhl nějaká prostě tady jako data ve formátu FastQC, to je prostě nějaký formát, teda ne, pardon, ve formátu FastQ, což je zase jakoby nějaký prostě formát, ve kterým se jakoby ukládají jakoby nějaká ta sekvenační data. Jo, vypadá to takhle. Já si vlastně můžu ty data prohlížet tady tou ikonkou toho očíčka. Vlastně je tam prostě nějaká informace o té genetické informaci, o nějaké prostě kvalitě té analýzy. Jo. A já bych vlastně chtěl, což na první pohled to je změk písmenek a různých divných znaků. A já bych samozřejmě chtěl si třeba jako zjistit, jak moc vlastně kvalitní ten experiment byl. Takže já potřebuji jako si tady spustit jakoby nějakých nástroj, který se jmenuje FastQC, což mi udělá jakoby nějakou prostě kvalitativní analýzu těch mých jako dat. Takže zase v tom toolboxíku si prostě hledám podle klíčového slova, takže tady jako vím, co chci používat, tak jsem napíšu klíčové slovo FastQC. Dá mi to jakoby nějaký prostě, jo, nějaký odpovídající název podle klíčového slova. Jo, nástroje, co tam nejsou, se dají přidat, kdyby něco určitě jako napište. Jo, takže já si tady vlastně jenom ten nástroj teda jako vyberu. Zase bych to mohl udělat prostě tak, že si tady jakoby specifikuju jakoby nějaká ta data, vstupní data pro tu analýzu. Jo, to jsou vlastně to, co já jsem si stáhl, nebo se mi tady teprve jako teka stahuje. Můžu si tam potom jakoby dle nastavení toho nástroje dávat jakoby nějaké další jako parametry. A pak bych zase, když to máš jako nastavený víc fakaný, tak prostě dal jenom na to run tool a zase mě by se to poslal do fronty, pak se to spočítalo a na konci by mi to dalo nějaký výsledek. Zase, abychom jako ušetřili trochu času, tak já vám vlastně ukážu, jak to vypadá, když to je hotové. A vlastně jakoby výstupem téhleté analýzy jsou vlastně jakoby takovýhle, jo, tady přes očičko. Jsou jakoby nějaký prostě grafický výstup. Jo. Galaxy nemá problém s tím prostě nějaký prostě grafy, obrázky. Pokud ten nástroj produkuje jakoby nějakou grafický výstup, Galaxy vám to vykreslí, aby si to vlastně můžete jako potom také prohlídnout. Jo. Pokud jako člověk rozumí té interpretaci, tak si řekne, hele, jo, jsou to dobrá data, můžu s ním pokračovat dál. A jít už potom jako na nějakou navazující analýzu s těmi daty, která si prostě stáhl. Co jsem chtěl, takže obecně takhle se to používá. Vybíráte si nástroje, někde v nějakém okýnku říkáme, toto jsou vstupní data, pak tam dáte nějakých pár jasnou možností, pak dáte run a ono vám to vlastně spočítá a vy nic jiného jako neřešíte. A je to. A všechno to vidíte tak hezky vpravo vlastně co se tam jako děje. V čem je teda Galaxy silný, že vlastně Galaxy teda může teda používat ty různý workflow, takže vlastně nemusíte znovu jako vynalezat kolo, vlastně když si jen použijete už jakoby nějakou připravenou komplexní jako pipeline, která něco dělá, jsou to jakoby nějaká veřejná workflow, že teda workflow si někde prostě stahovat a importovat si je, používat si je, nebo vám prostě pošle kolega někde soukromý, že to je vlastně nějaký tajný workflow třeba, jo, může to vlastně používat. Jo, tady je nějaký fan annotate od kolegy, to je nějaký prostě workflow na nějaký genomovou anotaci a tady vlastně v tom obrázku vidíte vlastně, co všechno to potřebuje za vstupní data, jo, jakými nástroji to ty data prostě jakoby protahává a vlastně na konci, co dostanete, tak se vlastně nemusíte toto celý dělat znovu, vy si to naimportujete, pustíte. Galaxy poměrně živě vyvíjený jakoby nástroj, takže to jako přímo od vývojářů má jakoby kvanta prostě nějakých jako různých tutoriálů, návodů. Já si nejsem jistý, jestli se to k tomu dostanu, asi odsak ne, ale z nějaké té úvodní stránky před tím přihlášením by to asi šlo, nebo úplně nevím. Dá se tam jde prostě docela takové nějaký tutoriály, jsou tam prostě návody pro začátečníky, pro pokročilé, mají to jako webináře, prezentace, vyloženě jako nějaký videonahrávky, nějaký dema. Jo, pokud to člověka zajímá, tak je vlastně schopný se tam jakoby krok za krokem prostě projít nějaký návod a vlastně tam vás to jako fakt naučí úplně polopaticky, jak se ta Galaxy vlastně používá. A není to cíleno jenom jakoby na uživatele, jak se používá ta platforma jako obecně, oni tam mají vyloženě jakoby kurzíky, jak zpracovávat genomická data, jak zpracovávat nějaký právnická data, jak používat Galaxy
prostě nějaký jazykový modely. Jo, mají tam i vyloženě jakoby podrobné návody pro nějaké konkrétní jakoby, jo, vědecká data, pro nějaké speciální jakoby obory. Takže není to jenom jakoby nějaký obecný. Tak, tedy abychom postoupili dál, protože zase už jsme hrozně pozadu, tak tedy já vám tady ukážu něco, jak vlastně jakoby druhou, nebo jakoby opozit těch grafických nástrojů, což je v rámci toho metacentra, jakoby to prostředí té klasické jakoby příkazové řádky. Jo. Tady vlastně jo, toto je jenom jakoby takový jakoby typicky, jako jak to vlastně jako funguje, jak jsem na tom ukazoval něco, že tak jako různě jako rozfrkaný po té republice, všechny ty jako ty výpočetní stroje a tak dále, tak to je jen tak zase takový jakoby trošku jiný jakoby grafický znázornění, ale vlastně funguje to, vlastně to metacentrum, to prostředí té příkladové řádky funguje ve stylu, že vy se jakoby z nějakého teďka osobního počítače, co máte doma, v kanceláři, nebo prostě jakoby z nějakého počítače, co máte někde v laboratoři, vy se hlasíte na něco, čemu my jako říkáme jakoby čelní úzel, frontend, ale to je prostě říkáme jakkoliv, prostě nějaký login node, přihlašovací úzel, prostě řekněme jako ten hlavní přístupový bod, jo, můžeme to nazývat jak chceme. A vlastně a z tohoto přístupového bodu, z toho login nodu, z toho přihlašovacího stroje, vlastně uživatel je schopný si došáhnout jakoby na všecka disková pole, co vlastně metacentrum jakoby má pro uživatele, na všechny výpočetní stroje, co jsou vlastně metacentrum. Jo, a teďka vlastně ty disková pole jsou mezi sebou propojená, jo, mezi sebou jsou propojená vlastně i ty výpočetní stroje, vlastně všechno je spolu propojené, všechno spolu komunikuje. Jakoby, a navenek se to tváří jakoby jako jeden celek. Tudíž teoreticky vám je jedno, jestli jeden den používáte tady jako nějaký přihlašovací úzel ten a druhý den ho používáte úplně jiný a třetí den zase používáte jiný. Vy se vlastně ode však dostanete všude a vlastně všechno navenek se to tváří, jako, že to je jakoby, nebo mělo by se to tvářit, že to je jako jedna velká, jakoby, prostě jeden velký stroj a není tam jakoby žádná jakoby, prostě jako překážka. Tady jsem vlastně, jenom vlastně, co to je ten, jakoby ten přihlašovací úzel, my tomu říkáme frontend, vlastně to jakoby ten nějaký ten hlavní jako pro vás, jako pro vás ten hlavní přístupový bod, tam se tady jako hlásíte tím protokolem, klasickým protokolem SSH pomocí svého uživatelského jména a hesla. Možná někdo používá třeba nějaké cloudové stroje nebo nějaký znalejší, tak jako by mohl namítat, jako prostě u nás jako nepoužívají SSH klíče. My přihlašování pomocí těch klasických SSH klíčů jako moc nepodporujeme, protože používáme trochu jiný systém pro autorizaci a autentizaci, jmenuje se to Kerberos a úplně to jako s těma klíčema nefunguje. Takže jako furt jakoby uživatele tlačíme ještě stále do toho, aby používali tady jakoby to jméno, heslo. A vlastně ty čelní uzly jsou, nebo ten přístupový bot, ten frontend server, tak nebo říkáme tomu jakkoliv, to jsou ve své podstatě uzly, kam vy se máte jako přihlásit a tak si tam třeba napsat, nebo té primární využití, napsat si tam skript pro dávkovou úlohu, podívat se, kde mám data, tady mám data, napsat, jo, podívat se, jestli máme aplikaci, kterou chcete používat, nějaká malinká data si stáhnout a tak dál. Jo, jsou to jakoby relativně malé virtuální stroje, kde vlastně se mají dělat jakoby tyhle ty nenáročné operace. A potom už takové to hlavní počítání máte potom delegovat skrze jakoby ten systém na nějaký ten výpočetní stroj a nepočítat to přímo na tom čelním uzlu. Jo, co jsou třeba uživatel, jestli jste už u nás někdy počítali a používáte nějaký ten čelní uzel a on vám přišel, že je hrozně pomalé a říkáte si, ty brjo, dneska tam jako dám příkaz a ono to hodinu nic nedělá. Jo, tak většinou to je toho, že většinou se to z toho důvodu, že máme občas se tam uživatel, který úplně je třeba nováček, neví, že to něco takového nemá dělat, tak tam spustí nějaký prostě velký výpočet na tom nějakém tom čelním uzlu, úplně ho zahltí, takže jakoby práce pro ostatní uživatele tam je velice náročná, ne nemožná, takže většinou to je způsobeno tímhletím, nebo tam dochází zase k nějakému přetížení toho diskového pole pod tím čelním uzlem. A vlastně i taky to pomalé. Jo. Pokud na to narazíte na nějakou pomalost jako čelního uzlu nebo nějakého pole, určitě nám dejte vědět. My tyhle ty uživatele, co to nedopatření dělají, tak je samozřejmě informujeme a učíme, jak se to vlastně používá jakoby lépe a správně. Jo, tady na tom print screenu vpravo tam vlastně máte seznam všech našich jako čelních uzlů. V podstatě si můžete jako vybírat jako v zásadě, který chcete. Měl bych říkat, jako, že si máte vybrat ten, který vám je jako fyzicky jakoby nejblíž podle lokality, ale snažíme se ty uživatele jakoby rozdistribuovat jako na příštěmi uzly, tak si vyberte takový, který se vám jako asi líbí. Já bych vám tady jenom ukázal jako jenom takovou malou ukázku, jak teda jakoby toto jakoby může jak může vypadat to přihlášení na ten čelní uzel. Vlastně jasně můžete používat jakoby v tom on-demandu aplikací té příkazové řádky. Pokud máte jakoby nějakou vlastní apku na to, tak můžete
nějaký terminál, tak vlastně, jak jsem říkal, klasicky pomocí jakoby protokolu SSH se tam vlastně přihlásit s nějakým svým jako uživatelským jménem. Uživatelské jméno si během podávání přihlášky jako vytváříte a přihlásíte se na nějaký čelní úzel. Já třeba tady jako třeba si vyberu ten Security Metacentrum CZ. Ono se mi to zeptá jako na heslo. Linux v rámci bezpečnosti jakoby nedovoluje, jakoby neukazuje psaní hesla, ani jakoby kolik píšu znaků, takže píšete ve své podstatě do prázdna. A pokud se trefíte, výborně, tak vás to vlastně přihlásí na ten čelní úzel. Vlastně takhle to vypadá. Jo. Je tam vlastně jako přehled máte tam přehled jakoby nějakých svých diskových, na té úvodní stránce máte přehled jako diskových kvót na každém tom diskovém poli, co vám nabízíme. Jo, dole je tam nějaký jakoby tip pro dnešní den, takže tam se dozvíte občas jakoby nějaké zajímavé jako informace, co a jak. A tady už jako můžete normálně potom zase používat ty klasické prostě Linuxové příkazy, jo, psát si skriptíky, koukat si na adresář, co tam máte a tak dál. Samozřejmě ono je to hrozně furt jako hezký o tom mluvit o tom, jako že máme tady jako nějaký stroje a můžete na něj jako počítat a potom potřebujete jakoby nějaká ta disková pole prokladání těch dat. Jako Metacentru je celá řada těch diskových polí, kam vlastně si můžete uložit jakoby ty data, která zpracováváte. A my tomu říkáme, že naše disková pole jsou určená jenom pro data, která jakoby aktivně počítáte. Jo. Teďka máte projekt, teďka musíte zpracovat nějaká data, protože musíte prostě do konce roku poslat článek, tak tyhle ty data se zpracováte hrozně fajn, ale v okamžiku, že ten článek máte prostě opublikovaný, vydaný a data nepotřebujete, ale jsou to jakoby nějaká cena primární data, získat je znovu je nereálné, tak tahle ta data by úplně neměla být jako metacentrum. Jo, ta naše disková pole třeba nemají jakoby nějakou fyzickou jako repliku, jako zálohu někde jinde. Takže v případě nějaké katastrofální havárie prostě toho diskového pole, ta data můžou být nenávratně ztracena. Takže pokud máte nějaká ta strašně cenná primární data nebo ty cenné výsledky, tak je nenechávejte na metacentru a nejen z toho důvodu, že ta naše kapacita jako těch polí není nekonečná, ale i z toho důvodu bezpečnostního. A daleko lepší je odeslat je na nějaké jakoby, trošku jako bezpečnější úložiště, což je jo, nějaká národní repozitářová platforma, pokud ty data máte nějakou hezký metadata, jakoby z nějakého hezký popsaná a dají se nějaké to repozitáře. Ale aktuálně mířím k tomu, nahrát je toto ke kolegům na objektové úložiště typu S3, jo, což je zase jakoby nějaké úložiště, které právě že určeno na uchovávání těch jakoby, řekněme, těch jakoby velice jakoby cenných dat, takže tam je to jakoby archivní úložiště tomu řekněme, je vlastně dostupné jakoby všem uživatelům Metacentra až tedy jako po nějaké jako registraci. Já o tom budu mluvit snad ještě za chvilku. Čas už toto hodně rychle letí. Já o tom budu mluvit ještě potom jako na chvilku o té cestné S3. Jo, Metacentrus máme jakoby nějaké klasické příkazy S3 CMD, S5 CMD a tak dále, jako jak ty vlastně data na tu S3 jakoby nahrávat a tam vlastně už kolegové jako garantují, že ta data jsou jako mají někde jakoby nějakou jako fyzickou repliku, že vlastně o nějakou nepřijde, že vlastně jako ta bezpečnost je tam jakoby daná, že ta data jsou jako ve více kopiích jako různě jako toto rozmístěna po republice. Pardon. Když už se bavíme o těch datech, tak jako spousta uživatelů se nás ještě ptá, jakoby, jak ty data jakoby ochránit před nějakým čtením jako cizími lidmi a tak dál, nebo aby to měly jakoby ty data jako soukromá, jenom pro sebe privátní. Aktuální nastavení vychází z nějakých prostě Linuxových standardů, že vlastně jakoby všechny home adresáře jsou pročtení všem jako ostatním uživatelům. Takže ve své podstatě já si můžu podívat jako běžný uživatel se můžu podívat, jako kdo co má jako ve svém domovském adresáři. Pokud se vám to jako nelíbí a nechcete, aby vám tam někdo koukal, já neříkám, že se to děje, já si myslím, že se to jako reálně opravdu neděje, ale pokud chcete být jakoby super jistý, tak nemusíte tvrdit, že vaše data jsou super cenná, že potřebujete jakoby sensitive cloud, většinou to není pravda, ale vy si můžete jakoby jenom změnit jako přístupová práva na nějaký ten váš domovský adresář. Jo? To je vlastně to je vlastně tam napsaný dole na tom slajdu, jak je tam ten prstík. Když si to nastavíte přístupová práva jako jo, vlastně, abyste jako všem ostatním jako sebrali práva pro čtení, nechali jste tam jenom to nastavení třeba 7.0.0, to znamená, že jenom vy můžete jako číst, zapisovat a něco si tam jako vyšetřovat, tak vlastně nikdo jiný už se vám na ty data jako nepodívá. Kdyby to znělo strašně moc jako odborně, nevíte, co s tím, tak nám jako napište a já vám klidně poradím, jak se to vlastně nastaví. To je v podstatě to jako jenom jako jeden příkaz. Ale s tím si jako zabezpečíte, že už vám nikdo jako na ty data jako neuvidí.
Zase tady je potom jakoby nějaká prostě tabulka jakoby těch diskových polí, která jako Metacentrum jako máme nabízená. Každý uživatel tam má jakoby nějakou svou kvotu, do které by se měl vejít. Můžete samozřejmě ta disková pole používat jako úplně všechna. Jo, fakt tu kapacitu jako využijte. Myslím, že by default teďka nabízíme něco kolem jako, já nevím, pásu 10 tera jako per uživatel. Pokud hodně byste potřebovali, můžeme kapacitu navýšit, ale jak jsem říkal, kapacita jako poměrně rychle jako dochází, takže spíše lepší, jakoby, no, nepotřeba data migrovat někam pryč, třeba na tu S3, co nepotřebujete rovnou mazat a pak si nechávat jenom to, co má smysl, protože to zrovna aktuálně potřebujete zpracovávat. Já bych vám tady jenom chtěl jakoby rychle ukázat se vlastně v té příkazové řádce, že vlastně, když jsem teda připravil na tom čelní uzlu Skirit, tak vlastně ten čelní úzel Skirit jakoby je by default jako kouká nebo je připojen jako na diskové pole, které jako v Brně 2. Vlastně když se na ten Skirit přihlásím, tak jsem jako ve výchozím nastavení jako na tom diskovém poli Brno 2, kde prostě mám tady jakoby nějakou prostě svůj obsah toho adresáře. Ale pokud třeba používám jako diskové pole v nevím, Plzeň 1, které je přimontované na čelním uzlu Nymfa. Jo, zase to neznamená, že já musím používat ten daný čelní uzel, který má to diskové pole jako připojený. Já vlastně můžu používat kterýkoliv jiný čelní uzel a vlastně v rámci toho frontendu si mezi těmi diskovými poli jakoby přepínat. Jo, je to klasický příkaz prostě CD jako change directory a pak je tam vlastně jakoby nějaká prostě ta cesta na to diskové pole, diskové pole v Plzeň 1, pak teda musím jako do homeu a do svého domovského adresáře, kde mi to vlastně tam přesměruje a já tam najednou vidím úplně jiný obsah, protože jsem jako na jiném diskovém poli. Jo, nezdá se to, ale spoustu uživatelů je prostě matoucí, proč máme tolik jakoby těch přihlašovacích uzlů, těch frontendů a tolik diskových polí. Jo, vychází to z té distribuované podstaty, ale jak jsem říkal, všechno to je propojené se vším. Můžete se odkudkoliv připojit kamkoliv, jenom ve své podstatě musíte si asi pamatovat, kde co máte, ale jo, všechno je dostupné ode však. Platí to tady potom o těch používání těch dávkových úlohách, ale o tom budeme mluvit jakoby za chviličku. Jo, a vlastně tady je něco jakoby to stejné, prostě to úplně to stejný, jo, prostě nějaké různé frontendy jsou připojené různá disková pole, já si tam prostě můžu mezi tím prostě nějakým klasickým příkazem CD prostě jako přecházet naprosto dle libovsky. No, a když už teda jakoby jsme si toto jako teda ukázali, jako kde teda mám data, jak se připojit na nějaký ten jako černý úzel, tak vlastně v podstatě na tom metacentru, v tom klasickém prostě té příkazové řadky, já mám jakoby dva způsoby zase hlavní, jak využít jakoby ty výpočetní zdroje. Jeden zdroj je teda jakoby pomocí té dávkové úlohy, což je ve své podstatě, že si napíšu něco, teďka to zní prostě, ale jako shell script, ale to si přeložím jako prostě obyčejný textový soubor. Já si napíšu textový soubor, který má několik jako různých jako řádků. Začíná to tím, a to třeba na tomto print screenu, nebo já vám to asi ukážu rovnou tady. Jo. Já si vlastně můžu napsat, jo, to je to ten stejný skript, nebo ten stejný textový soubor, říkáme tomu uživatelský přívěky věc. Vlastně jak byl ten print screen na té prezentaci. Já si tady vlastně v té horní části vlastně zarezervuji jakoby nějaké výpočetní zdroje. Já tady vlastně tím parametrem velké N můžu dát jakoby nějaký název té úlohy, pak si rezervuji jakoby nějaký výpočetní zdroje, jeden stroj, 32 procesorových jader, tady nějakých skoro půl tera operační paměti, nějaké místo na Scratchi. Jo, říkám si, jak dlouho ty zdroje chci rezervovat pro tu svou úlohu. Já si můžu nechat jako poslat jako e-maily. Jo, já si můžu si specifikovat jako by třeba svůj e-mail a vlastně tohle to mi zařídí, že když ta úloha začne a abort je, jako když je ukončena plánovacím systémem nebo když skončí, tak mi vlastně dojde e-mail o stavu té úlohy. A pak tam vlastně následuje už tak vlastně následuje jakoby spousta řádků, kde vlastně já jako jenom prostě píšu to, co se má udělat a vlastně v okamžiku, kdy ten skript já mám vlastně jakoby napsaný, jo, já tady prostě ověřuju, že existuje nějaký adresář Scratch, pak si tam jako přecházím, pak si tam jenom kopíruji jakoby nějaká data. Zase, kdyby se to chtěli někdy vysvětlit jakoby podrobně, jak napsat skript a vlastně co to dělá, jak to má dělat, tak nám to napište a můžeme si někdy udělat prostě webinář o tom, jak si napsat skript a můžeme se o tom bavit třeba 2 hodiny, jo, teďka na to asi úplně prostor není. A já si tam vlastně napíšu jakoby takhle ten skript, všechno, co se má teda jakoby udělat. A má to někde uložený a vlastně jakoby příkazem jako QSUB, normálně jakoby prostě QSUB, já vlastně tu úlohu jako odešlu jakoby toto na spočítání. Jo?
té úloze je přiřazen jakoby nějaký číslo a někde v pozadí se mi to potom spustí, ten skript se, nebo ten textový soubor, říkáme, nebo to je to stejný, že to vyšetří vlastně řádek pořádku, tak je to mám napsaný a vlastně pokud už v pořádku, tak mi to jakoby na konci vlastně jako vrátí, na konci mi to vrátí ten výsledek a je to. Mezitím, jakmile to odešlo, už nejsem schopný s tím nic moc udělat, takže buď to nechám doběhnout, on tam nějak dopadne, ale pokud si třeba všimnu, že v tom skriptu mám jakoby chybu, už nejsem schopný to ex post opravit, nebo musím tu úlohu třeba zrušit pomocí tady příkazu QDEL a pomocí toho čísla úloha je tady jako teďka v tomto případu jakoby zrušená, smazaná. Skript si můžu opravit a submitnout znovu s opravným zadáním, pokud jsem si všiml nějaké chyby. Opakem té interaktivní úlohy, pardon, opakem té dávkové úlohy je úloha interaktivní, což je ve své podstatě něco takového dost podobného, ale akorát, že já ty zdroje mám jakoby k dispozici jako v reálném čase a já v reálném čase jakoby s tím interaguju. Zase to potom jako spočívá jakoby v nějaké prostě rezervaci zdrojů pomocí toho příkazu QSAP, ale vlastně teďka se tam přidává jako tady ten znak jako minus i, je to velké písmeno, velký měkký i a já vám to ukážu. Vlastně mám to zase tady na tom našem oblíbeném GitHubu. Vlastně tady mám tak jakoby nějaký to zadání. Zase říkám, jo, pust mi interaktivní úlohu, která se jmenuje jenom jako test job, dej mi nějaký prostě výpočetní zdroj, já chci jako na hodinku. A když to zadám, tak musím teda chviličku podívat, než vlastně se ty zdroje přiřadí. Jakmile se přiřadí, úloha mi začne, tak a ve své podstatě to je všecko. Jo. Jestli to teda jako jste schopni trošku vidět, tak já jsem teďka byl tady jako přesměrován na nějaký výpočetní stroj jako Galdor 20 a nic se neděje. Ono to teďka čekáš, jako co já tomu jako napíšu. Jo. Já si tady fakt jako můžu teďka něco prostě cokoliv dělat. A ve své podstatě všechno, co udělám, tak ono to jakoby dělá jako v okamžiku, když já jako zmáčknu Enteru. Je to ideální jako pro nějaké lazení nových aplikací. Jo. Pokud mám aplikaci, kterou chci používat a nemám tušení, jak ta aplikace funguje, jak se chová, jak se píše syntaxe, já si můžu spustit tady tu interaktivní úlohu a na nějakých malinkých datech s nějakými minimálními zdroji já si můžu jenom prostě otestovat jako zadání toho příkazu. Jo. Můžu tam psát třeba nesmysly, ten program může psát, hele, neznám tady parametr minus x, jo. Píšeš mi nějakou hloupost. Jo. Já si to vlastně také můžu odlagit a vlastně, když si odlagím syntaxi, anebo si píšu nějaký krátký kódík, jo. Vlagím si nějaký skript nebo nějaký prostě kus kódu, píše mi to nějaký hlouposti, já si to opravím, pustím to znovu, jo, a vlastně taky si, jakoby, řekněme si, něco si testuju, něco si lagím a v okamžiku, kdy já to mám jako odlagené, dělá to, co mám, tak já vlastně potom můžu spustit nějakou velkou dávku úlohu, která poběží 14 dní na nějakých obrovských vstupních datech, jo. Nemá smysl tady pouštět jako velkou úlohu, která rezervuje hodně zdrojů a na ty zdroje budu třeba 2 dny čekat, nebo den čekat, než se mi uvolní, aby mě ta úloha skončila po 10 vteřinách běhu, jenom prostě proto, že mám nějaký překlep prostě někde v syntaxi. Jo, na to je dobrá ta interaktivní úloha. Vyzkoušet si to, odladit si to a když to vím, jak to mám vychozený, tak to potom překlopit na velká data a spustit si normálně toto jako velký výpočet někde v rámci dávkové úlohy. Takže já bych tím teda jako teďka v rychlosti přešel už k něčemu dalšímu, než je takovýto typický metacentrum v tom nejužším slova smyslu tím plánovačem v rámci toho OpenPBS plánovače a dostal se jakoby k nějakým navazujícím službám, ke kterým naši uživatelé jakoby taky mají přístup v rámci té jedné přihlášky. A vlastně začal bych tady vlastně, že to je ta platforma OpenStack, což je platforma, ve které uživatelé si mohou jakoby žádat, spouštět, jako manažovat vlastní virtuální stroje a nebo ta platforma, jakoby, já si myslím, že bych ten slide měl jako do budoucna jako trochu změnit, protože vlastně jsem tady mu říkal, jako, že mám vlastně kolegové z centra CDS jakoby dávají ty Kubernety, což je nějaká aplikace jakoby na manažování do dokrovských imidžů, ale já si spíš myslím, jako, že by tam mělo být nějaké takové logo, protože vlastně u několik těch Kubernetů vlastně vám dávají třeba i ty AI kecálky a jakoby ty AI asistenty a vlastně už to nejsou jenom ty čisté kuberneky věci, ale ten taková jakoby spíš jako poznámka jako na okraj. Co je to ten OpenStack? Vlastně jakoby, jo, máme takovou službu Metacentrum Cloud
tak vlastně jakoby, tam je zase nějaká ta infrastruktura OpenStack, ve které si vlastně můžete jakoby, vlastně vytvářet jakoby nějaké virtuální stroje jakoby s nějakým operačním systémem, musí to být tady jakoby nějaký jakoby ten jako zase Linuxový systém. Vy tam máte uživatel, který tam ten virtuál má, tak tam vlastně má jakoby normálně jakoby administratorský rutovský práva, může se tam ve své podstatě dělat jakoby cokoliv. Jo, ten virtuál může být jako různě velký, taky se tam říká o nějaké výpočetní zdroje pro ten stroj. Jo, který vlastně ty zdroje si zase potom ladíte podle té aplikace, co tam budete používat, nebo k čemu to jakoby, k čemu to jako používáte. Můžete tam ve své podstatě běžet jakoby strašně moc jako různých jako věcí, nějakou databázi tam pouštět, jo, pouštět tam nějaký třeba ty Kubernetes klastry a tak dále, nebo to mít jakoby nějaký dlouhodobě prostě běžící prostředí. Třeba rozdíl oproti tomu gridu je, že vlastně v té gridové službě, jakoby všechno v tom metacentru, v té příkazové řádce, tam vlastně, vy tam vlastně používáte nějaké prostě sdílené prostředí, které je centrálně spravované a ve své podstatě nějaký způsobem prostě rigidní. Jo? Třeba neovlivníte úplně složení knihoven, který máme my v tom systému a v zásadě, pokud vám to nevyhovuje, tak se s tím musíte asi Bůh třeba naučit jako trochu žít. Jo? Nemůžeme úplně to měnit jakoby všem jako na požádání, musí to být nějaký univerzálně dobrý pro všechny. Ale třeba v tom cloudu, jak už tam máte jakoby ve své podstatě práva administrátora, vy si tam můžete jakoby, jako řekněme, jakoby ladit úplně to prostředí do nejmenšího detailu, úplně specifický verze různých knihoven se tam jakoby dávat vlastně tak, aby se dostal nějakého toho maximálního efektu, který vy potřebujete pro svou aplikaci. Jo? Takže vlastně třeba na to je to dobrý a na to je to vlastně dobrý, nebo to je to vlastně ten rozdíl proti tomu gridu. Jo? Pokud potřebujete opravdu specificky vyladěné prostředí, tak přesně na to je asi ten OpenStack. Tady se vlastně jenom jakoby rychle dostanu ještě k tomu vlastně, co to jsou ty kolegové, nebo co je to ten CRTC, vlastně to jakoby zase nějaký výpočetní centrum tady v rámci Ústavu výpočetní techniky na Masarykové univerzitě. Oni vlastně těm uživatelům, co mají tu přechodu do metacentra, vlastně tady jakoby nabízí nějaké to, jakoby tu platformu pro ty, jako pro ty kontejnery. Takže vlastně to je ta platforma Kubernetes, ve které teda oni jako umožňují jakoby spouštět, manažovat jakoby nějaký ty dokrovské imidže. Samozřejmě mají taky, je to nějaká webová aplikace, nebo nějaké webové rozhraní, kde vlastně vám jako umožňují jakoby běžet jakoby nějaký grafický aplikace, typicky nějaká, něco podobně jak ten on demand, RStudio, ANSYS, nějaký MATLAB a ty populární nástroje. Samozřejmě mají tam i možnost jako spořit nějaký jako workflow manažery typu SnakeMake a Nextflow. Mají tam jakoby, to vám ještě potom ukážu, poskytují různé jako další jakoby, webové nástroje už pro konkrétní jakoby použití typu Foldify, AlphaFind. To vám ukážu na dalších sledech, vlastně co to je, k čemu to je. Také provozují platformu Sensitive Cloud, jo, pro zpracování citlivých dat. Tam to teda jako funguje trošku jinak, tam se jako nemůže kdokoliv jako jen tak přihlásit, tam už je potřeba kontaktovat jakoby ty jako správce, nějak tam si má začít vyjednávat politiku toho přístupu na Sensitive Cloud. Jo, tady jsem zapomněl zmínit, zase tam je dokumentace, jo, kolegové napsali perfektní dokumentaci pro to. Určitě koukněte, tam si všechno se tam jako dočtete. A teda jako nejlepší věc, co tak asi dělají, tak jsou právě že ty různé AI asistenky pro nějaký ten pokročilý výzkum. Je to teďka opravdu velké téma, strašně se to používá. Kolega Hitmanek na to bude mít povídání příští měsíc 20. Určitě se přijďte podívat, ještě budeme posílat jako prezentaci. Trochu bylo v plánu, že to tady zmíním já, naštěstí to nepadlo, protože klasicky strašně nestíhám a kolega tomu rozumí daleko více než já, takže to budete mít fakt lepší. Tady vlastně jenom ta aplikace to Foldify, vlastně co to je, co to kolegové běží, je to vlastně jako zase webová aplikace, to vám běží jakoby v prohlížeči a umožňuje to predikovat strukturu proteinů právě, že na těch nástrojích z té AlphaFold jako rodiny, pár let se nějaký ten AlphaFold jako dával Nobelovka, takže to jako není úplně jako hloupá věc. To se tady máte jakoby nějaký URL, já vám to jenom, v rychlosti jako jenom prostě ukážu, jak to asi funguje. Zase je potřeba se tam prostě přihlásit, jo, člověk tady je prostě v prohlížeči a, jo, a vlastně můžete si tam spustit jakoby nějaký jeden z těch jako modelů, tak já si tady jenom vyberu ten AlphaFold 3 jakoby nástroj, potom se, a než posekl jsem se, nebo ne? Potom si tady, dobrý, jo. Jo, myslím, zase taková prezentace, ale to funguje.
Takže já si tam vlastně pustím ten AlphaFold 3, jo, ten predikční nástroj, tady si můžu jakoby vymyslet, nebo si dát jakoby nějaký jakoby velice jako nějaký obecný jakoby parametry toho výpočtu. Pokud bych chtěl už nějaký speciality, tak si tady můžu jakoby nahrát jakoby nějaký vlastní JSON s nějakýma pokročilýma parametrama. Pokud tam nahraju jakoby sekvenci ve formátu FASTA, ale bez té hlavičky, tak já vlastně můžu to jenom jakoby prostě, jenom to můžu jakoby při to docvakat a pak jenom spustit. Jo, a vlastně ta úloha, ta predikce toho proteinu se mi tam někde teďka spočítá a vlastně potom mi na e-mail přijde upozornění, hele, predikce je hotová, model už máš přístupný, může se na to podívat. Pokud se mi to někde, jo, tady, já už jsem si to teda jako předpočítal, takže vám vlastně ukážu, jak to potom vypadá. On to zase pořád jsem jakoby na to v tom webu a já si tam vlastně můžu na tu strukturu potom jako podívat a přibližovat si to, otáčet si tím a vlastně podívat se, jak to vlastně potom vypadá. Jo, tady to má vlastně i na úroveň jako jednotlivých atomů a tady potom jako na boku to má nějaký různý měnítka, kde já si s tím fakt jako pokud už vím, co dělat, si s tím prostě můžu jako různě pohrát a s tou strukturou si potom jako dělat asi co chci. Jo. Pro strukturní biologii úplně super věc. Jo. U těch proteinů ještě dostaneme tady poslední slide, tak je to tady nástroj AlphaFind, což je zase jakoby další nástroj, který vám zase běží jako v prohlížeči a vlastně tento nástroj je určený k vyhledávání jakoby stejných proteinů na základě jakoby identické jakoby proteinové jako struktury. Je to taky založený, nebo teda jakoby sekvence, je to založený taky jakoby na těch proteinech umístěných v té AlphaFold jako databázi. Jo, ono to umí to jako pracovat jako se sekvencí, buď tam jako nahrou sekvenci přímo jakoby ten protein, eventuálně tam jako najdu jakoby nějaký IDčka, nějaký identifikátor jako z nějakých prostě různě populárních jako proteinů jako databází, takže já tam jenom prostě najdu jakoby nějaký prostě ID z nějaké databáze, je to nějaký protein jako lidský klarin 2. Jo, zase je to spíš jako určené prostě pro biologii, pro molekulární biologii, pro bioinformatiky. Pokud nic jako neřeším, můžete jenom search a mi to vlastně začne strašně rychle hledat, no, jako nalezeno, prostě jakoby další homologní proteiny k tomu mýmu, jo, a vlastně můžu vědět, že jakoby tady nějakému tomu lidskému je nejbližší asi jakoby tady nějaký prostě bratus je krysa. To pamatuju. Jo, prostě krysí jakoby protein, jo, a tak dál, a tak dál. Zase můžu se na to koukat, na tu strukturu podívat, různě si to otáčet, hrát si s tím a tak dál, jo, pokud vím, co tam vlastně hledám, tak si tam můžu podat. Takže vlastně to jsou jakoby ty další ty nástroje, ty webové, už jako cílící na konkrétní skupinu uživatelů, co vlastně kolegové jako nabízí. A tady už se dostáváme teda se zpožděním, ale jako poslední části této prezentace. A to je vlastně jakoby ta cesneký úložiště S3. Tohleto provozují kolegové z oddělení datových úložišť a je to teda jakoby úložiště určený primárně pro pro nějaká taková data jakoby zálohy nebo nějaké jakoby archivační data jsou jakoby držena jako v různých fyzických kopiích, čili je zaručena jakoby nějaká bezpečnost toho, takže o ty data jako nepřijdete i v nějakých scénářích katastrofy na nějaké té serveromě. Pardon. Ta S3 se dá přistoupit v rámci metacentra, kde umíte jako nahrávat data přímo z metacentra. Tam teda máme jakoby na to nějaké prostě ty nástroje pro příkazovou řádku S3 CMD, S5 CMD, AWS. Já vám myslím potom ještě ukážu, jak to trošku vypadá. Co je daleko lepší, nebo co je jako super pro běžné uživatele, jdou nakonfigurovat různý klienty pro všechny různé operační systémy, jako grafičtí klienty, skrz které taky můžete přistoupit jakoby na tu S3. Já vám to taky ukážu. Zase tady si dovolím toto upozornit na odkaz na dokumentaci. Zase kolego to je úplně perfektně vysvětlený, napsaný, jo, krok za krokem prostě popsaný, co zadat, aby vám to fungovalo a fakt ta dokumentace je hodně vymazlená. Když už tam teda budete jako nahrávat nějaká ta data pro tu archivaci, měla by ta data být jako ideálně očesaná od nějakého prostě balastu, který fakt jako nemá prostě tu trvalou hodnotu. Jo, ta data ideálně nějakým způsobem zabalená. Jo, nahrávat tam soubor nebo služku, které je 15 milionů malých souborů, jako to není úplně vhodné, takže jako fakt ty data jako balte do nějakých jako archivů, bude to daleko vhodnější. Každý uživatel
Jo, není to úplně by default jako pro všechny uživatele Metacentra, je potřeba se tam jakoby prvně zaregistrovat. Každý uživatel tam, myslím, jako v nějakým výchozím nastavení má to kvotu 2 tera, pokud se jako nepletu. Je tam možnost i nějakého sdílení, ale ve výchozím nastavení to, myslím, funguje tak, že jakoby ty uživatelské osobní storykové prostory jakoby jsou jakoby jenom, řekněme, proštění, takže vy jste schopni někomu jako nazdílet jako ta svoje data, se to někdo stáhne, někdo se podívá, ale pokud potřebujete jakoby nějaký vyložený jakoby adresář pro sdílení, že třeba je vás třeba 6 kolegů v rámci té laboratoře a potřebujete mít prostor, kam si jako všichni nahráváte data, stahujete data, můžete si všichni na ně šahat, je potřeba si, myslím, pro mě je asi lepší kontaktovat kolegy z toho organizačního úložiště, jak to pojmout. Oni vám, myslím, musí vytvořit něco jako virtuální organizaci a vlastně až potom se na to dá napojit, pokud teda jako nekecám, tak si myslím, že by to mělo být. A, a vlastně až na to potom se dá jako napojit ta historika, která by měla být jakoby taky sdílená mezi více lidí. Proč jsem mluvil o té registraci, to je vlastně tady ta první část toho slajdu, vlastně jak to funguje, jak se tomu dostat. Vlastně tím, že vy se tam jako registrujete, tak se vám vlastně vytvoří nějaký soukromý prostě jakoby klíče, nějaký pár klíčů, který vlastně vy potřebujete, aby se na tu S3 storage jako připojili. Můžete si to uložit jakoby nějaký konfigurační soubor jako na Metacentru a pak právě tu svou S3 jakoby ovládat jako skrz příkazovou řádku. No a nebo si to jako nakonfigurujete jakoby nějakého toho SFTP klienta a vlastně přistupujete k té historice jakoby nějaké grafické cesky. Já vám to jenom tady v rychlosti jako ukážu. Já teda tady jenom ukončím s dovolením tu interaktivní úlohu. Já vám ukážu, jak vypadá ten konfigurační soubor to Metacentru. Jestli doufám, že to teda všichni vidíte, ale ve své podstatě to je ono. Je to jenom prostě jako nějaký textový soubor, který má doslova jako 6 řádků. Vy ho máte teda někde uložené na nějakém jako tom přihlašovacím uzlu. Ideálně v takové formě, aby vám na to nikdo jako nemohl koukat, že pod nastavení vhodných práv. A vy tady ve své podstatě máte jakoby, jo, samozřejmě toto je jenom ukázka, toto jako není můj jako real, ten konfigurační soubor. A vy tady vlastně máte jako, tak jakoby dva přístupové klíče, pomocí kterých jste jakoby schopni si na tu svou historiku jako došáhnout. Jo. Tady vlastně máte někde server toho úložiště, a vlastně díky tomu můžete jako tu historiku jakoby ovládat. Jo, já jsem si tady pro vás jenom připravil v rychlosti jakoby pár jako příkladů, abych ušetřil čas, tak to asi nebudeme procházet všechno. Ale vlastně já používám tady jakoby ten příkaz S3CMD, to úplně nejvíce basic, nejvíc obyčejný prostě nástroj, jak tu historiku ovládat, jako to nahraj, stáhni, ulož, smáš, jako úplně fakt ten základ. Jo, ještě se dá používat S5 CMD, což je jakoby vhodnější na přenos, na rychlejší přenos trošku jako větších dat, eventuálně příkaz AWS, což už zase myslím, mělo být jako takový asi, pokud si dobře pamatuju, tak myslím, jako nějaký nejvíc maximalistický řešení. Zase koukněte kolegům do dokumentace, máte tam napsané všechny ty různý přístupy, jak k tomu přistupovat, včetně jak konfigurovat nějaký ty klienty, ty grafické, a to vám ještě ukážu rychlosti. Jo, já se tady můžu jenom prostě podívat, jakoby, jak vlastně jako na obsah té mé S3, vlastně tam jenom příkaz jako ls, kdy vlastně já tam vidím jakoby nějaký ten můj, jako řekněme, hlavní adresář, který se jmenuje MetaArchive. Myslím, v té terminologii S3 se tomu říká jakoby bucket, ale tak jako bucket rovná se adresář. Takže já tu mám jakoby, jako řekněme, jeden hlavní adresář, kde prostě mám jakoby nějaký svoje prostě jakoby nějaký starý jakoby data, o která nechci přijít. Samozřejmě můžu se podívat, jak ty data prostě vypadají. Jo, mám tam takové jakoby nějaký prostě adresáře, nějaký soubory. Jo, jsem schopný s nimi jako nějakým způsobem prostě manipulovat. Já to tady fakt jenom proletím, protože o půl hodiny protahuju. Takže jo, jsem schopný s příkazem jako jako vytvořit jakoby nový bucket, jo, vlastně to vám teda ukážu. Když tam dám tvořit jakoby nový bucket, takže jako řekněme jakoby nový adresář, jo, který se bude jmenovat test bucket, tak ono to chvilku bude chroustat, bucket to řekne, hele, bucket jako vytvořen, já se můžu podívat, že a už tady vlastně vidím, že tady mám ten jeden původní a tady ten nový, jo. Tady ten repozitář, tady to GitHubový meníčko vám bude jako zůstane jako na pořád, jo, klidně se potom podívejte, jo, ale vlastně máte příkaz, a nebo si to vyzkoušejte klidně, pokud to jako založíte, samozřejmě příkaz jo, na smazání toho bucketu, jo, tady mám příkaz jakoby put, jo, kterým jakoby nahrává jako data na tu S3,
Takže já tady vlastně chci nahrát jakoby nějaký ten textový soubor, nějaký ten shell script, který se jmenuje dorado-base-calling.sa do té své jakoby historikové, do toho bucketu nebo adresáře meta-archive. Když dám enter, tak ono mi to tady za chviličku nás je to nahraný, protože to je strašně malinký, že jo, tam jakoby nic není moc dlouho toto přenášet. Když se podívám na obsah toho adresáře, tak vlastně vidím, že vlastně tady ho mám, jo, no, úspěšně uloženýho. Jo, pokud používám jakoby ten příkaz put, jako tady s přepínačem minus r jako rekurzivní, tak tam vlastně můžu nahrávat jakoby celé jakoby adresáře, včetně jejich obsahu. Samozřejmě opakem je příkaz jakoby get, když já vlastně říkám, jo, stáhni mi něco z té S3. Jo, a já tady příkazem jakoby get si asi můžu pokusit stáhnout ten shell script. Ono v tomto případě mi to bude teda jako křičet, že ale už to tam jakoby jednou mám, že to nebude stahovat jako znovu jako přepisovat to jako jen tak pro ní za nic. Já to samozřejmě můžu jakoby uh, já to samozřejmě můžu jakoby tady jako obejít a vlastně to nechat stáhnout zase. Jo, mi to okamžitě stáhne nějaký soubor, jo, velký dataset, to je trošku díl. Ale takhle s tím ve své podstatě pracuji naprosto jako běžně, jo. Jo, a na konci teda jako samozřejmě můžu po konci příkazu del, jakoby jo, ten jakoby adresář, ten soubor teda jakoby smazat a podívat se, vlastně už ho tady jakoby na konci nemám. Jo, a ještě co vám ukážu, tak je teda prostředí nějakého toho, a to už je poslední věc, jo, slibuju, přísahám, nějakého toho grafického klienta, SFTP klienta na správu těch jako nějakých těch jakoby vzdálených serverů. Já používám Cyberduck. Minimálně ten Cyberduck je, myslím, pro Windows a pro Maca, ale jo, těch klientů je celá řada. Pokud to něco rozumí, tak už to určitě podporuje taky tu S3. Já tady vlastně mám uložený ten přístup do té S3. Samozřejmě jakoby nějaká jiná úložiště tam jakoby v rámci Metacentra tam mám a můžu tam vlastně také prostě graficky normálně si prostě procházet tu svou S3, koukat, co tam mám. Můžu to prostě přejmenovat, mazat, nahrávat si z lokálního počítače, stahovat si z lokálního počítače, jo, funguje to úplně stejně, funguje to úplně jednoduše, perfektně, odezva je rychlá. Pokud bych vám jenom chtěl ukázat, jak vlastně vypadá ta konfigurace, tak vlastně jediný, co já potřebuju, tak vlastně tady jakoby, já to nakonfiguruji pomocí jako těch pár věcí, co mi řekne systém během té registrace. Já tady vlastně musím jenom dát jakoby server toho, jakoby té S3. Tady tam dávám ty dva klíče, já už to nevím, jestli máte vidět. Tam dám vlastně ty dva klíče, co mě ta S3 jako vygeneruje. A ve své podstatě to je všechno. Pak dám jenom připojit a ono to funguje. Není na to nic složitého, pak jenom potřebuji mít ty přístupové údaje. Co je ještě takový zajímavý, jo, tak kromě toho, že to prostě můžu tady vytvářet nový adresáře, mazat to, přejmenovat a tak dál, tak já tady vlastně můžu si jakoby nechat jako vytvářet jakoby nějaká jakoby URL, jo, jakoby odkazy na tu S3, jakoby s nějakou expirací a já jsem vlastně schopen to URL potom předat kolegovi a on si vlastně může ty data stáhnout z té mé S3, jo. Já když třeba zkusím jako stáhnout, jako cvaknout prostě na ten adresář, tak já si myslím, že teďka se mi jako do clipboardu by se mi mělo uložit jakoby nějaký odkaz, když si já tady zkusím skopírovat do prohlížeče, jo, tak se mi začne prostě stahovat jakoby to, co jsem si jakoby, řekněme, sám sobě nasdílel, jo, ale můžu to poslat jako komukoliv. Takže jakoby toto je takový, jako, řekněme, taková asi jednoduchá cestička, jak sdílet, nechci říkat velká data, ale asi na něco malého by to asi jako mohlo fungovat. Nevím, jestli by se mnou kolegové, co to se o to starý, úplně souhlasili, ale minimálně tak je to jako jde. Každopádně oni v dokumentaci mají popsaný, jak třeba i v příkazové řádce si vytvořit jakoby nějaký ten permanentní, jakoby nějaký ten dočasný link na to sdílení, taky to je. A zase, kdyby byl zájem, určitě se dá udělat i nějaký webinář prostě na tu S3 a třeba se bavit se o tom trošku víc, ukázat tam i nějaký lepší věci, třeba nějaké možnosti, nejenom tam jako nahrát, stáhnout jako jednou, ale i třeba nějaké možnosti, nějaké pravidelných jako záloh. No a to asi teda
z mé strany úplně vše. Sice teda jako o půl hodiny později, ale přece. Metace, já bych to teda jenom shrnul, že vlastně Metacentrum a vlastně všechny ty navazující služby, ke kterým se dostanete s tou přihláškou, jsou teda pro ty uživatele naše zdarma. Ten přístupně máte jakoby okamžitě po tom, co se vám jakoby ta přihláška schválí, nemusíte nám psát jakoby žádný grantový, jakoby nějaký projektíkový žádosti, tam jenom jedna výjimka, to teďka jako neřešme. Když už ty na ty naše zdroje používáte, tak budeme rádi, když nám v těch výstupech potom poděkujete pomocí nějakého toho našeho čísla projektíků. Snažíme se to dělat jako pro všechny, i pro ty, co nemají, jakoby nechtějí, neumí, bojí se toho jakoby nějakého programování, skriptování a tak dále. Takže proto vyvíjíme ty aplikace typu Galaxy On Demand a tak dále, aby vlastně pro tyhle aby i pro ty uživatele ta infrastruktura vlastně byla jakoby toto dostupná. Je to vhodné, jako není to jenom pro velké poštáře, může to používat jakoby každý, když prostě máte nějaká malinká data, která si chce spočítat, jo, určitě taky to pro vás vhodné, stejně tak je to vhodné i prostě pro ty, co mají obří data, potřebuje si počítat jako jeho dlouhodobě, takže bez se prostě nemáme jako limit na to, co je malé, co je velké, všechny data jako máme rádi. Jo, je tady mnoho cest, jak používat ty zdroje, jo, buď tady jako přes nějaké ty grafické aplikace, příklad řádku, přes nějaké ty prostě, já nevím, přes nějaké ty Kubernetes věci, přes nějaké ty cloudové, ty virtuální stroje, jo, prostě těch způsobů to použití jakoby je strašně moc těch zdrojů. Jo, máme stovky nástrojů, které jsou jakoby dostupné, co nemáme, dá se nainstalovat, pokud vám něco chybí, určitě nám dejte vědět. A kdyby něco, tak uživatelská podpora, napište nám, domluvíme se, uvidíme. To vše, já vám děkuji za pozornost a já bych to měl teďka tady nějak jako zhodit a jestli máte na tom slajdu něco, tak si můžeme klidně začít nějak tomu věnovat.